Tak jo, vítám vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví Úderná dvojice, Vilko a Práža z Rozkecána, ahoj. Ahoj. A Vilko, řekni nám, o čem se budeme bavit, kromě toho, že Conte v Tottenhamu. A Krmenčík slaví. Je to tak? Taky. Klouček zabojoval, bojovnej takovej. No, takže máme Ronalda, Conteho, Emeryho, Ibru, Xaviho, Barcelona, Aguero, Leva, Ramos a PSG, Sanchez, ďalej Leo Messi, Vinicius Junior a aj pán Krmenčík. Takže 12 tém. Celkom by som povedal takých, že zaujímavých, veľa sa toho deje aktuálne v futbalovom svete. Takže poďme našim kloučkem, no. Ronskem, to je tvoja téma. Jo. Ronaldo znovu závěru zachránil United. Ronaldo střelil v úterý oba góly United při remíze 2-2 na hřišti Atalanty Bergamo a udržel svůj tým v čele skupiny F. Ronaldo se opět prosadil v závěru utkání a od trenéra Solskjaera si vysloužil přirovnání k basketbalové legendě a šestinásobnému vítězi NBA Michaelu Jordanovi. Každý v týmu máme svou roli. Ronaldo je střelec a lídr. Je pro náš tým, kým byl Michael Jordan pro Chicago Bulls. Tihle šampioni dělají velký týmy. Pokud chcete mít někoho v gólové šanci v poslední minutě zápasu, přejete si, aby to byl právě Cristiano, řekl Solskjaer v narážce na Jordanovu schopnost rozhodovat zápasy v samém závěru utkání. Shoutout Michael Jordan a shoutout Cristiano Ronaldo. Ne, je to král, kámo, to, co trefil na konci, je úplně neuvěřitelný. Podle mě bez ní bychom měli teďka dva body. A to myslím úplně vážně. A to je úplně jakože fakt, keď se na takto jo. Pozrieme. Ve skupině, myslím jako ve skupině ligy. Ja, jasné, já úplně chápem. Ne, v lize samozřejmě. A možná i v lige, no to je byl těž prosil trošku. No, no jako, ta, jako ale určitě ne dva, ale v lize mistrů bychom neměli více jak dva body, jsem o tom přesvědčený, protože herně jsme byli ve všech zápasech horší. To je fakt. Každopádně zatím v skupině nemáme ešte ani istý postup, takže uvidíme, ako to dopadne. Ronaldo proste totálny král, Ligue Majstor, to je niečo neuveriteľné, čo on tam vystraja. Fakt, to je úplne mimo z tejto planety. Opäť zachránil Solskjaerovi prdel, aj keď teoreticky sa to môže aj tak odvíjať vlastne od zápasu zo City, ktorý nás čaká teraz behom víkendu. Takže uvidíme, ako to dopadne tam. A v podstate, ak by to bola prehra, tak vlastne od toho ultimáta, ktoré dostal Solskjaer, by to bola jedna výhra so strápnym Tottenhamom, ak to musím tak hnusne povedať, jedna remíza s Atalantou a jedna prehra so City. A to asi Solskjaerovi nebude stačiť na to, aby sa udržal. Aha. Či myslíš, že áno? Ne. A hlavne jde o tú situáciu ve skupine. Oni kdyby prohráli, tak by stráceli dva body na Villarreal a v ďalším kole kdyby prohráli s Villarrealem, tak by skončili ve skupine. Což by bylo určite uvažování, že pred tým dôležitým zápasem s Villarrealem by sa to možná mělo vyměnit. Takhle stačí s Villarrealem remíza a porazit v posledním kole Young Boys, což jako jestli neporazí ani Young Boys, tak to je fakt konec. Tak v prvom kole neporazili. No, tak ale tam se hrálo v desíti, no. Ale prakticky stačí remizovat s Villarrealem a ten postup je prakticky zajištěný, jako. Když to trošku přeženu, protože počítám, že z Young Boys se vyhraje. Ale každopádně Solskjaer to má stále nahnuté a ještě vůbec není zachráněný. No to vůbec ne. Uvidíme, čo zo City. Každopádne, aby sme ešte nejako doplnili výsledky, nahrávame v útorok, čiže stredajšie výsledky ešte nemáme. Každopádne Chelsea vyhrala v takých tých veľkých zápasov. Bayern prejel Benficu, dal ďalšiu Leva peťku. Leva hat-trick. Typicky. A to stihlo ešte nedať penáltu. To je neuveriteľné monštrum toto. Fakt akože Leva je proste hrozný král. Manu Neuer s asistenciou, tiež veľký král. A čo tu ešte máme? Sané opäť potvrdil výbornú formu. Potom sa rozbehol neuveriteľný fakt. Spolu so Salahom asi najlepší krídelníci sveta aktuálne. Barca utrapené víťazstvo proti Kievu 0-1. Gól dával Fati. A ďalej Juventus 4-2. Tam z tých väčších tímov ešte môžeme spomenúť. Dybala, Kiesa, Morata. Dybala 2+1. Klouček sa nám rozbieha. No a vlastne to je všetko z tých veľkých zápasov útorkových, ktoré sa vlastne odohrali. No a neviem, čo k tomu ešte povedať, asi také celkom očakávané výsledky tých veľkoklubov, že nikto asi nejako nezaváhal. Barca klasicky 0-1 s Kievom,
bojuje o tú Ligu majstrov zubami nechtami, ale dôležitý bude zápas s Benficou, ktorý keď nezvládnu, tak idú do videnia. Je to tak, ale ve finále ako úplne v klidu môžu byť druhý v tej skupine. Môžu. A vypadnú v 8 finále. To jo. Pokud nedostanú United. Ale poďme na ďalšiu tému, ktorá sa aj tak bude z istej časti týkať United, pretože určite tam s našimi schopnosťami premosťovania od témy k téme zabehneme. Takže Antonio Conte sa vracia do Premier League v klube anglickej Premier League Tottenhame, sorry, nahradil na poste odvolaného Nuna Espirita Santa. Z Londýnčany podpísal zmluvu do leta 2023 s opciou na jej prípadné predloženie. Údajný plat má 20 miliónov ročne, čo je vlastne Conteho taký štandard, by som povedal. A sme veľmi radi, že môžeme oznámiť vymenovanie Antonia Conteho na post hlavného trénera do leta 2023 s možnosťou opcie, uviedli Spurs na oficiálnom vyhlásení. Conte v predchádzajúcej sezóne získal titul s Interom Milano v Serie A, no následne rezignoval. Tottenham s ním rokoval už počas letnej prestávky po odchode Joseho Mourinha. Tam by som len doplnil, že vlastne trošku tak akože mi prišlo vtipné, keď Tottenham oznámil Conteho, pretože fakt oni s ním v lete vyjednávali, nedokázali ho nejako presvedčiť. Potom vzali Nuna Espirita Santa ako nejakú 37. možnosť, aby prešli 3 mesiace, zistili, že sú totálne v prdeli a privedli opäť Conteho. Čiže tak Conte strakil 3 mesiace práce, mohol tam už dať do toho nejaké svoje prvky alebo niečo a opäť sa Tottenham ukázali ako taký, poviem tak, taký lakomý, alebo ako to povedať. Neviem, aké tam mal konkrétne Conte požiadavky, ale je to akože veľmi vtipné, že pred 3 mesiacmi mu ich nedokázali splniť a keď zistili teraz, v akej sú sračkách, tak zrazu mu tie požiadavky splnia. Mm-hmm. Že to je totálny amatérizmus podľa mňa zo strany Tottenhamu, že to je niečo neuveriteľné, že ako jeden klub sa môže sám ničiť. Jako, ja s tým častečne souhlasím. Na druhou stranu, oni sa chtieli proste vydať inou cestou. To, že za 3 měsíci zistili, že tou cestou jít nechtějí, je druhá věc. A tím nemyslím cesta Nuna Espirita Santa, ale myslím jakoby v uvozovkách ten návrat k Pochettinovi. Nebo k Pochettinovo stylu trénování, to znamená ne velký nákupy, ale budování hráčů. Což s Contem není možný. Conte 100% dostal záruky, že přijdou velký hráči. A co je tam důležitý říct, tak Conte má smlouvu jenom na rok a půl. To je hodně důležitý. Není to žádná dlouhodobá smlouva, je to smlouva do konce téhle sezóny, což je prakticky půl roku. A smlouva potom na celou následující sezónu. Takže rok a půl prostě má jenom. Hodně krátký kontrakt. Což tak trošku asi i značí, že mu možná úplně tolik nevěří. A nebo ne, že by nevěřili jemu, ale spíš z toho pohledu, že má tak velký finanční požadavky a nechtějí mu pak vyplácet štědrý bonus, který vyplácel i Mourinhovi. Mhm. To je jenom takový můj pocit z toho Conteho, nebo z toho kontraktu, který je rok a půl. Že ne, že by mu nevěřilo, oni určitě věří tomu, že bude úspěšný, že bude úspěšnější, ale zároveň se potom bojí té jeho povahy, že se tam ze všema rozhádá a on je schopnej prostě, když to přeženu, na konci sezóny skončit, když mu někoho nepřivedou v létě. Mm-hmm. Conte s tím nemá vůbec žádný problém. Takže myslím si, že nějaký takovýhle klauzule tam budou. Určitě tam bude i nějaká klauzule pro Conteho, protože stejně jako Tottenham je možná nervózní z něho, tak Conte je ještě tak 10x tolik nervóznější podle mě z Tottenhamu. A to, že mu Paratici něco slíbí, neznamená, že to Levý v létě dodrží. Nebo už v zimě možná. A 100% Conte bude chtít hráče a za žádnou cenu nesmí odejít Kane. No, no právě, to je s tím Kaneom, to má brutálně, kámo, zaujíma. Ne, jako v momentě, kdy odejde Kane, tak Conte položí klíče na stůl a jde pryč, o tom jsem přesvědčený. A myslím, že to nebude tým štýlom, že o tom Kaneovi se bavili a že možno tam mají nějaký záložný plán v podobě Vlahoviča? Je to možný, určitě. Ale v momentě, kdy přijde Kane, nebo kdy odejde Kane, tak se to nahradí nějakým hráčem, který ho konkrétně chce Conte. To je za mě jediná cesta. Mě napadl hned Vlahovič. Například. Je to možný. Teoreticky mohl chtít Conte. Jo, ta otázka je prostě, koho by chtěl Conte, ale určitě bude chtít mít totální volnost na přestupovém trhu, bude chtít hráče přímo přesně podle sebe a bude si tento tým chtít celý kompletně přestavět. A myslíš, že pojde takovou talianskou cestou? Je tam Paratici, on je Talian,
Paratici nejaké kontakty v Taliansku asi má, preto mi nenapadol ten Vlahovič, aj, že proste jo, je to nejaká možnosť, cesta. Brozovič je možnosť, nemyslím do útoku, ale proste do poslední středu pole, bude zadarmo. Ja si myslím, že ty hráči budú přicházet z Itálie. Nedivil bych se, kdyby ta většina z nich, více jak 50% přišlo z italské ligy. Vůbec bych se tomu nedivil. Uh-huh, uh-huh. Ale typologicky ten tým Tottenhamu je určitě lepšie stávaný na príchod Conteho, ako keby sme sa mali baviť o Manchester United. Jednoznačne, to je jednoznačne. A i ta varianta dvoučlený útok ve složení Kane-Son, to je jako dokonalost. No práve. Otázka, kto bude hrať pod nimi. Kámo Lo Celso je výborný za mňa. Má problémy se zraněníma, ale fotbalově je úplně famózní fotbalista a za mě i Dembele je úžasný. A takže pod ním má jeden z toho. Já si nevím představit Dembeleho pod Kontem, kámo. Ten bude zažívat podle mě hrozné muky. Já si myslím, protože že on je vychýrený. On je vychýrený nějaký pracant. Povedzme si úplně, kámo, keď nezmení ten svůj. To není, to jako souhlasím, ale myslím si, že ta kritika na něj je přehnaná. Není to prostě Martial, který chodí. Víš, jakože to je jenom můj pohled. Ale fláka to. Ale kámo, já když jsem viděl Dombeleho, tak mě se v 80% zápasů líbil. Že určitě ve většině zápasů se mi víckrát líbil, než nelíbil Dombele. Takže a Lo Celso, a dobře, i kdyby Dombele neměl hrát, tak Lo Celso 100% jo. Protože to je totální dříč, jako, a to je prostě makač, který tam jezdí po zadku. A otázka, či jeho statistiky produktivity, či jsou dostačující na ten post. Na té desiatky. To je otázka, ale oni jinou možnost ani nemají. Pokud tam nechtějí hrát s Lukasem, který je ještě horší. Alebo s Dele Alim? Fuck off. Kámo, Dele Ali, Ježíši Kriste. Ten borec měl... Tak je to možnost, víš, jakože... Já nevím, že by som ho tam hrál, ale on to jakože hádžem, víš, jakože... Ne. Bude pryč, ale... A nebo jestli bude hrát, tak zůstane náhradníkem, což byl poslední 3 roky. Kámo, no vůbec, jakože ty vole, hrát s Alim je... Jinak velmi zajímavé bylo tiež... Kdybych hrál United, co United hráli 5 let s Rooneym, když posledních 5 let tam hrál hrozně. Jinak velmi zajímavé ti sledovat to, že jako Nuno Espirito Santo byl údajně tlačený, aby hrali na 4 obrancov a teraz přijde Conte, který nebude hrát určitě na 4 obrancov. Taktiež velmi, velmi zajímavé, co se týká Tottenhamu. Uvidíme, stopéry majú s tým problém, podľa mňa. Nemajú tam tú kvalitu. Ak sa pozrieme, Romero teraz niekedy začal hrávať. Sanchez, Dyer, Rodon, Davies, teoreticky ľavý stoper, Tanganga pravý, no neviem, či tam tá kvalita. Conte bude musieť riešiť podľa mňa aj to, pretože v lete sme riešili, že ak príde Santo a že bude hrať na 3 stoperov, tak jeden stoper nestačí. OK, nakoniec hral na 4 obrancov, Romero tým pádom stačí, ale Conte nebude hrať na 4 obrancov, to znamená, že bude tam Romero, Sanchez, Dyer, Tanganga, Rodon. Kvalita chýba určite. Jo, takže... určite. Stoper bude priorita už v lednu, si myslím. Uh-huh. A ďalšia vec, ktorá mi tak napadla, bola tá, že chýba mi v aktuálnom Tottenhame taký ten hráč typu Vidal. Ako taký Conteho, proste ten hnusný hráč, ktorý tam behá. Dyer, kámo. Ale nie, kámo. Tak chceš typ hráče, ako je Vidal, a to je Dyer. Ale je myslím takého pracanta, kámo, čo behá hore, dole, nevypustí súboje. Takého myslím. No, do zálohy. Okay. Jo, myslím, jo, tak soka. Ja som... No, poď. No, chýba mi to taký ten Cisoko, vieš, že proste jo. Hráč, ktorý tam proste behá. Ako Højbjerg podľa mňa zohrá, myslím si osobne, že Højbjerg bude hrať toho Broza. Jo, určite. Post toho Broza. A dajme tomu, že jeden z tej dvojice, hej, Lo Celso, Dombele bude hrať toho, poviem, Barelu. Ale stále mi tam chýba, ten Vidal mi tam chýba, hej, v tom týme. To je otázka, ja tam taky nevidím teďka nikoho, kdo by jako mohl zaujmout tuhle roli. Teoreticky tam třeba někdo může přijít. Hmm. Nebo tu roli bude hrát Lo Celso a přijde desítka. To je taky možnost. Je to možnost. Určitě ano. Netuším. Wingbacki by mali být poriešený, tam by som se toho nebal. Vidíme, možno druhý dých chytí do herty. Berchwein sa ponúka na wingbacka. To by som sa až tak nebal. Možno sa vzkriesí, ja neviem, Seseňon, možno sa vzkriesí
Reggie, Royal Emerson, niekto, že tam by to už také nemuselo byť taký prúser, ale skôr to vidím fakt v tej zálohe, že mi tam chýba ten Vidalovský hráč, jedine keby nebol Højbjerg a šestku by hral Skip. A fakt, čo mi tam chýba, je proste stoper. No, no tak stoper jednoznačne, tam ako chýba kvalita na stoperovi. Každopádne ale lepší. Veľkou výhodu ve dvojici Kane Son. To určite. A hlavne oni dva, když budou hrát ve dvoučlenném útoku, tak budou i lepší. Já si myslím, že jim to pomůže, protože oni budou mít mnohem víc volnosti. Víš, teďka tam byla desítka, plus tam bylo pravý křídlo, takže ten Sony měl nějak trošku defenzivnější úkoly. Teďka oni budou mít oba dva ofenzivní úkoly, budou osvobozený, nebo samozřejmě budou muset se vracet, budou muset napadat a tak dále, ale bude třeba Son osvobozený o to, aby se musel úplně tolik vracet jako křídlo. A myslím si, že mu to jenom pomůže, no, a může to být hodně zajímavá dvojice. Mm-hmm. Jinak je velmi vtipné, že vlastně to trenér priviezol Briana, toho Chila, dúfam, že to dobre vyslovím, alebo Gila, stále neviem, ako sa vyslovuje. Borec stál celkom slušné prachy, je to krídlo a zrazu proste, kde bude hrať v Conteho systéme, veľmi ma to zaujíma. Viem, že v príprave hral aj stredného záložníka, takže by tam našiel post, že by on bol tá desiatka alebo nejaký záložník, ale tiež ma to veľmi zaujíma, že čo s ním, hej? Pretože ja ho nemám nejako špeciálne nasledovaného, len viem, že sa skúšal v zálohe. Ale je to proste krídlo, hej. Vieme, že hral proste v Sevii krídlo. Čo s ním, hej? Či zase to bude vyhodených 40 miliónov alebo 50, či koľko vlastne stál, neviem. On stál, myslím, že som 25, nebo je taký, jo. Plus Lamela. No, jo. Takže... To je 30. Som zvedavý, čo sa bude diať s niektorými hráčmi. Každopádne, Conteho príchod, čo týka hráckého kádru, mohlo by im to sedieť, no. Nie je to dokonalé. Nejaké nákupy budú musieť urobiť, ale dáva to za mňa fakt väčší zmysel ako príchod do United. Dáva a za mňa zároveň i chytrej tah ze strany Tottenhamu. Jako momentálne, když dáme na stranu to, že toho Santa brali v létě a mohli Conteho mít už v létě, když se prostě budeme bavit o té situaci, která je teď, tak to za mňa byl chytrej tah ze strany Tottenhamu, protože United by ho určitě kontaktovali. A dost možná ho kontaktujú za týden už. Tak možná... už ho nekontaktujú. No já vím, ale takhle jinak to řeknu. Dost možná by ho kontaktovali teďka o víkendu. Chápem. Prostě za tři dny. A Tottenham to udělal tak chytře, že ho prostě podepsal, než přišel zápas ze City, než přišla ta reprezentační pauza. A upřímně si myslím, že tohle je věc, se kterou nikdo nepočítal. To je jenom můj feeling, že tohle by nikdo nečekal. Že nikdo nepočítal s tím, ono se čekalo, že hele, dáme šanci Solskjærovi. A v momentě, kdy prostě to nebude úspěšný do toho zápasu ze City, tak se vyhodí po zápase ze City a veme se Conte. To byl podle mě můj feeling z toho celého, ale podle mě nikdo nepočítal s tím, že prostě on dostal teda důvěru na ten Tottenham, no jenom, že ten zápas vyhrál přesvědčivě, a tak ho nemohli vyhodit po tom zápase s Tottenhamem, že jo, to by byl nesmysl, když ho nevyhodili předtím. Ale nikdo nepočítal s tím, že to způsobí odvolání trenéra Tottenhamu a vlastně Conte už nebude ta možnost. No právě. Takže já bych se velmi vlastně Conte byl zbuchaný za jednu noc, dá se povedať, alebo za jeden deň. Jo. A velmi mě zaujímalo, že jako reagovalo vedení United, protože jak mali Conteho už někdy v šuflíku jako plán číslo 1, tak to potom pěkně posrali, za mě osobně. Určite. To, že vlastne išiel Conte do Tottenhamu, tiež ma to prekvapilo, pretože vôbec som s tým nerátal. S tým, že odvolajú Espirita Santa, to som rátal, ale vravil som si, fú, že budú musieť loviť niekde v iných vodách, že Conte, keď nevyšiel v leke, tak asi nevidí ani teraz. Nestalo sa to. A celkom ma prekvapilo možno aj to rozhodnutie Conteho, že teoreticky on, keby si počkal týždeň, tak mal by na stole možno zaujímavejšiu ponuku. Souhlasím, no. Ale zase možno žiadnu. Aj to je možnosť. Jo, ale pro mě stejně, on kdyby si počkal prostě do ledna, tak 100% by mu přišla nabídka z velkou klubu, protože někoho by vyhodili prostě. A za mě to bylo obrovský překvapení, že přijmul Tottenham. Jako se všichni k Tottenhamu, ale Conte a Tottenham k sobě vůbec nepasuje. To je úplně... Myslíš aktuálnou kvalitou, ano, tak to nějak myslíš? No, že to přesně nepasuje? Tak, jako aktuální kvalitou, že prostě úroveň Tottenhamu, nebo standard Tottenhamu a standard Conteho, tak to jsou dva jiný světy. Souhlasím.
Ta je Tottenham je tým, který bojuje o Ligu mistrů a pravděpodobně ji neudělá. Conte je ten, kdo chce vyhrát ligu a ideálně vyhrát Ligu mistrů. Mm-hmm. To jsou prostě dva jiný světy. Ale na tu stranu musíme pochválit Wegeně, že se jim ho podarilo doněst. No to jednoznačně, to je obrovská pochvala jako pro Paratyčiho. To je jako totálně husárský kousek a myslím si, že kdyby tam byl kdokoliv jiný než Paratyči, tak Conte nejde do Tottenhamu. To se asi zhodněme. To se asi zhodněme, že právě Paratyči v tom zohrál asi největší úlohu. No naprosto klíčovou určitě, no. Protože on už s ním pracoval 3 roky v Juventusu, takže to podle mě zahrálo velkou úlohu, no. Ale stejně se divím, že tam šel. Já nevím, co mu naslibovali. Nevím, co mu no naslibovali, právě, ale... Netuším, ale podle mě museli slíbit, že v lednu přijde někdo a že v létě to prostě bude obrovský, jakoby... Že přijdou minimálně dvě fakt velký jména, ale velký jména, myslím, ve stylu Lukaku. Čo by mohli prísť? Za 150 miliónů. Čo by mohli, keďže Tottenham síce aktuálne nie je nejaký lákavý, ale Conte je lákavý. Podobne ako to bolo v Interi. Conte prevzal Inter po Spallettim, nie úplne zlý, ale proste on dal tvár tomu Interu. Teraz tam už bude v tom Tottenhame a proste Conte je veľké meno a určite bude lákať veľkých hráčov. Mhm. Minimálne z talianskej ligy by tam mohol niekoho zlákať. Kto vie, či aj z Interu nie. Škriňar môže byť kľudne veľmi, veľmi zaujímavé meno pre Conteho. Napríklad. Je to tak? Je to tak? Určite. Takže Conte bude určite lákať veľké mena. Ja vidím najväčší problém ani nie v dvojici, že vzťah Conte-Paratyči, ale skôr Conte-Levy. Pretože Levy je ten, ktorý krúti tým kohútikom. Jo. A ktorý povoľuje nejaké financie a podobne a proste Levy, keď ten kohutík nepustí, tak Paratyči sa môže na hlavu postaviť. Mm-hmm. A tam vidím ten najväčší problém s Conteho povahou. No môže to dopadnúť všeliako. Vieme, že ani v Chelsea to neskončilo dobre a že po Contem ostal trošku v Chelsea taký výbuch. Je to tak? Tak po ňom zústal výbuch úplne všude. No. V Interi sa to celkom drží zatiaľ. Ne, tak jako já nemyslím, že jsou na tom špatně, oni po odchodu, tak vem si Juventus. Juventus po odchodu Conteho byl famózní několik let. Allegri navázal na jeho práci, jako nemyslím tak, že by ten tým po něm byl špatný, to v žádném případě. Ten tým po něm je fantasticky fyzicky i takticky připravený, ale vždycky odchází tak, že se všema pohádá. Takhle jsem myslel ten výbuch. Vieme, no, nemůžeš prostě Contemu privést město Vidala Drinkwater, co se stalo v Chelsea, no, to nedopadne velmi dobře. No jasně, jo. To tak je. No a vravil som, že určite premostíme aj k tomu manažerovi United, tam sa môžeme dostať teraz, takže vlastne United sa stratili jednu možnosť a ja som si tak pozeral tie také, že reálne možnosti, respektíve také, že zaujímavé možnosti a vlastne v prípade, ak by Ole fakt dostal vyhadzov proti City, respektíve po zápase zo City, čo vravím, stále tam je veľká šanca za mňa. Nebude by to skončilo nejakým debaklom 3-0, 4-0 a bol by prúser. Tak vlastne Conte out, my sme ho síce obaja nechceli. Každopádne aj tak, to sme sa zhodli, že Conte je obrovské meno. A zrejme to, takže na jednej strane my sme si ho nejako neželali pre nejaké dôvody, ale na druhú stranu nemôžeme spochybniť, že Conte je proste zaujímavé meno a výborný manažer. Takže Conte out. Ostáva nám taký, že naša preferovanejšia možnosť tejto dvojice Zidane. Mhm. A potom z takých, nechcem povedať, že druhoradých trénerov, pretože to by som ich asi urazil, Ten Hag, ktorý robí nejakú dobrú robotu v Ajaxe, ale nie je to meno ani kvalita, zrejme ešte Zidane a Conte. A potom ostáva Rodgers, ktorý sa trošku trápi v Leicestri, ale tiež urobil veľmi dobrú robotu v tom klube. Otázka je, či má na ten veľký klub. V Liverpoole trošku vyhorel, ale v Liverpoole je iná situácia. Jo, hele, za mňa buď Zidane, nebo ať radšej zústane Solskjaer. Až tak? Mm-hmm. Já nechci nikoho jiného. Já nechci žádnou Bčkovou variantu ve stylu Rodgers, prostě to by bylo plný memečka, kámo. On prostě, Rodgers by musel podle mě v Leicesteru vyhrát ligu, aby ho lidi začali brát vážně. Já vím, že je výborný trenér, já o něm vůbec nepochybuju, ale v tom velkoklubu, zvlášť v United, na ní bude tak brutální tlak, navíc z Liverpoolu. Rodgers bych za žádnou cenu nechtěl, absolutně v žádném případě. No 100% bych si radši nechal Solskjaera. A zároveň souhlasím s tím, že Rodgers je mnohem lepší trenér než Solskjaer. O tom jsem naprosto přesvědčený. Ale když vemu všechny ty okolnosti, tak radši bych si nechal Solskjaera než Rodgersa. Mě by právě ten Liverpool vůbec nevadil, přiznám se. No mě taky ne, ale vím, jak funguje internet a vím, jaký by na něj byl tlak a tak dále. A fanoušci, jestli by ho přijmuli. A tam je hrozně moc jako věcí a navíc on má prostě status memečka. Furt.
i když se mu s Leicesterem daří a dělá tam dobrou práci. Tak stejně ve finále, jo, dostal se skoro do Ligy mistrů, ale vždycky to dvakrát podělali na konci. Ale podělal to s Leicesterem. Já vím. Který já prostě vím. Aj tak tam byl, nechcem povedať, že zázrakom, ale byl tam kvůli tomu, že je tam Rodgers a že tam robí dobrou robotu. Jo, s tím já s tím naprosto souhlasím, ale prostě ten tlak velkoklubu je jiný a tak dále. No, jasné. Ale povedz mi nějaké jiné jméno, krem Zidana, víš, které... No právě, že fakt... nechci. Já reálně nechci. Já radši, ať si počkáme, protože proč bych radši si nechal Solskjaera, než... A to Solskjaera nechci vůbec. Já bych hrozně moc chtěl Zidana. Jakože Zidan podle mě je úplně dělaný na tohle. Ale já bych nechtěl žádného Tenhaga, ani Rodgersa, ani nikoho jiného, kdo je nadějný, zajímavý a tak. Protože tyhle varianty už jsme všechny zkoušeli. Neříkám konkrétně tyhle jména, ale podobné varianty. A v momentě, kdy tam necháš Solskjaera, tak v klidu během sezóny vyhodí nějakého velkého manažera, nebo na konci sezóny bude někdo volný a můžeš ho přivést. Ale v momentě, kdy přivezeš Rodgersa nebo Tenhaga, tak mu dáš minimálně ten rok a půl. Minimálně rok a půl. A za mě to je zase vyhozený další rok a půl, pokud ne dva a půl roku, nebo dva roky, nebo něco podobného. Tak radši tam nechat teďka Solskjaera prostě nějak to doklepat, i kdyby to mělo být až do konce sezóny a vyhodit ho v létě prostě, než prostě brát nějakou variantu, aby jsme ho vyhodili a měli jsme někoho jiného. Za mě... Zamyslíme se tak upřímně, že kterého manažera z velkoklubu jdu vyhodit. A který by se ti páčil. Tam to prostě nemáš jiné jméno. Já vím, ale tak Zidane za mě je prostě nejlepší možnost. A vím, že je volnej už teď, ale třeba řekne, že nechce převzít klub teď, ale až od nový sezóny. Tak bych v klidu nechal Solskjaera doběhnout sezónu a Zidane od nový sezóny. A nebo když ne Solskjaera, tak maximálně dočasného manažera. Ale aby měl status dočasného manažera. Bez možnosti prodloužení. Prostě já nechci žádný to, že vyhraje 3 zápasy a pak se mu dá smlouva na 3 roky. To by se ale stalo. No, přesně tak, ale tak prostě dočasného manažera, který bude dočasný, s tím, že Zidane už bude podepsaný od nový sezóny. Co by ale nemalo smysl. Proč? Tak proč by Zidane podpisali od nové sezóny, keď s tím týmem může pracovat už teraz? Ne, tak on třeba nebude chtít, nebo nevím, prostě to je... To by nedávalo smysl, víš, oni mu podali dobré, že však teraz vieme, aká je situácia, aj tak ten pol rok prostě už nejako neriešime, neviem, sme von z Ligy majstra, lebo ja neviem, čo sa všetko stane, dokým ten Zidane podpíše. Nedávalo by to zmysel podpísať od začiatku roka. Keď si môže s tým týmom pracovať pol roka, urobiť si tam nejaké svoje výhadzovy, očekovať hráčov, urobiť si svoju obľúbenú jedenásku a zvyšných hráčov ignorovať. Jako nedávalo z pohledu United a z pohledu Zidana, vem si, že by třeba bojoval o Ligu mistrů, jo? A vem si, že by pak ten United třeba do té Ligy mistrů nedostal, tak by to stejně ve finále bylo na něj. No bylo, ale určitě by ho nevyhodili, prácu by nestratil, nic podobného. No ne, že by ho jako vyhodili, ale prostě trošku ten kredit by byl jiný, než kdyby tu sezonu začal on sám. A je něco jiného, když přijde... Len každopádně, keď si to tak pozrieš, prečo by Zidane mal veriť, že ten dočasný manažer, ktorý tam bude, tú Ligu majstrov urobí. Ďalšia vec je, čo keby ten dočasný manažer tú Ligu majstrov neurobil a Zidane by tam ani nechcel ísť. Pretože Zidane je Liga majstrov, chápeš? No jasne. Tak skôr bude Zidane veriť svojim schopnostiam, že však mám tam Ronaldo, mám tam Bruna, tú Ligu majstrov uhrám. Ale jo, jako je to určitě point, jenom já jsem pracoval s tím pointem, kdyby náhodou nechtěl. Samozřejmě v momentě, kdyby chtěl, tak okamžitě bych bral Zidana. A ja sa popravde ešte vyjadrím k tomu Tenhágovi, že ja trošku tak nesúhlasím s tým, že už sme to takého manažera mali, pretože keď sa pozrieme od odchodu Fergusona, sme tu mali Moyesa, ktorý proste nie je ten typ ako Tenhág, proste to nie je nejaký nový mladý tréner, proste Moyes tu bol dlhé roky v Evertone. Potom prišiel Van Gaal, skúsený manažer, potom prišiel víťaz v podobe Mourinha, potom prišiel hráč bývalý typu Solskjaer, ale ani raz sme tu nemali manažera z nejakej novej generácie, ktorý fakt predvádza, hoci poviem to v úvodzovkách iba v Ajaxe, zaujímavý futbal, ofenzívny futbal a dá štvorku Dortmundu s Erlingom Haalandom. Že takýto pokus od odchoda Sira Alexa Fergusona tu ešte nebol. Boli tu víťazi, boli tu skúsení manažéri, boli tu, poviem to, v prípade Moyesa boli tu skúsení manažéri z Británie, respektíve z anglickej ligy, bol tu potom pokus Solskjaer ako bývalý hráč, typu, že ideme tu uhrať ako Zidana Guardiola, ale nikdy sme tu nemali manažéra,
ktorý fakt má dlhodobé výsledky v nejakej lige, predvádza zaujímavý futbal a je možno taký, že má nábeh na to byť, poviem to, svetovým manažérom, respektíve predvádzať zaujímavý futbal. Že ten hák tu podľa mňa v United ešte nebol. Nebyl, ale ja osobne bych ho proste nechtiel. Ja all the way radšej ten hák ako aktuálny Solskjaer. Môžem aktuálny Solskjaer. A tak samozrejme, ja nepochybu o tom, že bych chtiel radšej ten hága než Solskjaer. A o tom vôbec nepochybu. To v mojí hlavě ani na sekundu neproběhla taková pochybnost. Ale nechci příchodem ten hága nebo Rodgersa zrušit tu možnost, že by mohl přijít nikdo top, jako je třeba ten Zidane. No jasné, dejme tomu, že Zidane je naša prvá volba, hej? Zidane padne, hej? No jasný, ale otázka, jestli padne a teraz... teď, co když Zidane řekne, chci až od nový sezóny, jak bys se k tomu postavil ty? Řekne, že prostě nechce do rozběhnutý sezóny, protože chce... A to za mě nedává zmysel, proč by to robil. No, ale spoustu trenérů to takhle má. Že prostě nevezme. A dává to smysl, kámo. Protože vem si, že je listopad. Je furt začátek sezóny. A lidi prostě ho za to budou soudit. Za ten nepřipravený tým teďka. Ho budou soudit. Bez toho defenzivního záložníka. Bez toho, jakým stylem on by chtěl hrát a tak dále. Budou ho soudit. Ať chceš nebo ne. Vím, že my ne. Vím, že vedení ne. Ale lidi ho za to budou soudit. A utrpí tím jeho reputace. A jeho reputace je pro něj i do budoucna úplně klíčová. Takže já bych naprosto pochopil, kdyby řekl, že ano, ale až od nový sezony. Chci v létě začít s čistým štítem, mít přípravu s tím týmem a tak dále. Ale takže mě by to jako smysl dávalo z pohledu Zidana, ne z pohledu klubu. Já osobně bych chtěl mít to už pod kontrolou hněď. Nespolíhat se na to, že nějaký dočasný manažer prostě to niečo urve. Zidane nie je pod žiadnym kontraktom, keby to bolo tak urobené, že Zidane má nejaký kontrakt a vie sa, že končí, OK, tak jasne, že podpíšeme ho až na konci sezóny od novej, ale keďže Zidane voľný, tak nedávalo by mi to fakt zmysel, že prečo by tam nemal chcieť ísť a prečo by sa mal ísť až od novej sezóny vlastne. Fakt nedávalo by mi to zmysel a vlastne keď sa bavíme vždy o Zidanovi, tak bavíme sa o tom, že on vie s hotovým kádrom, OK, tento kádr nie je úplne hotový, ale proste musí s ním uhrať, aj keď prídeš proste z tretej sezóny proste tú Ligu majstrov. Máš tam Ronalda, máš tam Bruna. Určite. Proste musíš to uhrať, proste musíš. Zidane by, osobne by ma to veľmi sklamalo, keby Zidane prišiel teraz v novembri a neuhral tú Ligu majstrov. Ako potom by si povedal, opa, tak asi nie až tak dobrý. Souhlasím, určite. Takže fakt mi to nedáva zmysel. No a čo sa týka toho Zidana, že ak by nešiel, tak fakt akože čaká na nejaké veľké meno, že znie to fajn, ale pozrime sa tak reálne na okolo, na tie kluby. Kto? Kto je veľké meno teraz aktuálne v tom manažerskom svete, ktorý by mal mať nejakú ohrozenú pozíciu? Pri ktorom si povedal... No, kromne Zidana tam nikto proste není, že oni všichni sú v Premier League. No, ako si z toho dáme prdel, ale on už je Tottenham Brennan, lepší trenér na svete. No, a teraz vieš, ako keď sa pozrieš do Realu, Ancelotti nie. Barca nemáš manažera, Simeone má nový kontrakt v Atletiku Madrid, hej? A Simeoneho, Ježiši Kriste, nechtěl bych si tej... Pičo, to už radši, aby tady zůstal Solskjaer 5 let, než aby sme rali se Simeonem, ty vole. No, vidíš, hej, dobre, ideme ďalej. To máme vystarané vlastne Španielsko. V Nemecku sa môžeme ako top manažerovi baviť o Nagelsmanovi. Ten samozrejme Bayern Mnichov neopustí. Ideme do Talianska, tam máme iba Allegriho, ktorý bude rád, keď vydrží v Juventuse. Ďalej, v Interi nemáme aktuálne nejakého zaujímavého manažéra. Varianty typu manažer Neapola, Sarri a podobne tiež nepripadá do úvahy. Pioli z Acička tiež nie je nejaké veľké meno. Ideme ďalej. Francúzsko, máme Pochettina, ktorý keď vyhorí s týmto PSG, ja osobne by som nevidel jeden dôvod, prečo by som mal veriť ako manažerovi United. Ja sa to priznám, hoci Pochettina mám tiež ako rád. No a zrazu zistíme, že sme v Anglicku a tam tiež nejaké varianty, akože Klopa asi nebudeme môcť chcieť, hej, ani Guardiolu, ani Tuchela, ani nikoho iného. Takže keď sa to reálne pozrieme, tak fakt je to podľa mňa buď Zidane, alebo Ten Hag. A reálne inú možnosť nemáš ani behom nejakej sezóny nadobudnúť, že vyhodili nejakého top manažéra. Jako pravdepodobne, ako to nemáš, no. Tam... Že podľa mňa musíš do tej novej vlny tých manažérov. Fakt si tak myslím, no. Jako za mě číslo jedna je prostě ten Zidane, no já bych udělal všechno pro toho Zidana. I kdyby to mělo nějakou dobu trvat a ty jednání měly prostě trvat delší dobu.
No jasne, akože Zidane, to ja sa zhodnem tiež, že tiež som zástanca toho, že by prišiel. Ja som ho kritizoval aj vždycky asi budem. Nerotácia, šance mladým hráčom a podobne. Ale nevidím aktuálne nikoho iného, kto by to mohol vziať. Ten Hag je tiež otázny, či by to vzal, pretože on má rozrobený brutálny Ajax v aktuálnej sezóne. Čiže vykúpiť ho z polke sezóny možno by ani nechcel. OK. No ale vravím, že Zidane a za mňa fakt jediná druhá možnosť je ten Hag, nikto iný. Ja nevidím vo svete iného manažéra, ktorý by to mohol zjať. Jo, ja toho, třeba toho rodiče sa bych vyslovene nechtiel. Mhm. To je ako varianta, ktorú bych fakt nechtiel. Ale to je hodne kuk. Proste tá spojitosť s Liverpoolem, status toho memečka. Za mňa... No a povedz nejakú tvoju druhú možnosť, fakt. No, tá druhá je ten Hag. Za mňa. No fakt asi nemáme tu niekoho iného. Ani sa nerysuje nejaký... Čiže keď bol by si za Pochettina, keby ho vyhodili? Chcel by si ho? Reálne? Určite ne, radši než... Ja osobne by som ho nechcel aktuálne Pochettina, keby ho vyhodili. Určite by ho chtiel radši než Rodgersa. OK, to sa zhodneme. A pravdepodobne by to bola asi moja tretí varianta, no. Že ja za ten Haga by si ho bral. Asi jo, protože to, jak jsme se bavili už předtím, než jsme začali nahrávat, že jako on, je to sice jenom Ajax, ale prostě dělá tam dobrou práci, je tam dlouho, není to, že by se mu dařilo rok, no. Ale je tam dlouho, což už o něčem jako svědčí, a i když odešly nějaký ty velký jména, jako Frenkie de Jong, De Ligt a tak dále. Donny van de Beek. Donny van de Beek. Tak furt ten Ajax jako je zajímavý a furt dokáže udělat dobrý výsledky a furt je úspěšný. No právě. Takže on je za mě zajímavá varianta, ale není to něco, co bych nějak, po čem bych extrémně toužil. Mm-hmm. Ale je to varianta, který bych dal určitě šanci, ale pokusil bych se za každou cenu Zidana, i kdyby jsme ho měli přesvědčovat 2 měsíce. Co by asi 2 měsíce netrvalo. Asi ne. No jasně, já vím, ale prostě já bych chtěl fakt za každou cenu Zidana. Jenom z toho, já nejsem proto, aby Zidane budoval týmy. Ale za mě tenhle tým je vybudovaný. To je můj pohled, je prostě, že tenhle tým je hotový s tím, že přijde střední záložník a stopér. Mm-hmm. A tenhle tým je ale hotový za mě. Fakt máš zdvojený posty, máš obrovskou kvalitu v útoku a v záloze máš brutální kvalitu. To máš kvalitu, kterou nemáš v 99% týmu a i z těch největších velkoklubů, tak jenom no jako kdo má takhle dobře zdvojený posty v ofenzívě, dejme tomu záloha a útok, když nepočítám jako tu pozici šestky, tak to nemá jako skoro jako nikdo, že jo, momentálně. To má tak jako rád City. Dá se říct, že Bayern, protože z toho pohledu, že Bayern nepotřebuje zase tak široký kádr, ale mají tam taky jako víc těch možností, ale jinak jako nemá nikdo, že by měl v útoku Ronalda a na lavice Cavaniho, že by měli vpravo Greenwooda a na lavice Sancha, že by měli vlevo jenom Rashforda, Marciala doufám nikdo nepočítá, a nebo že by měli v záloze Pogbu a za ním Van de Beeka, když momentálně spíš Van de Beeka a za ním Pogbu. A nebo že by měli Bruna a za ním Lingarda. Víš, to jako, a to z Lingarda si může dělat prdel, kdo chce, ale ten Borez, když nastoupí, jak je totálně produktivní, hraje skvěle. Už rok. Paradoxně, od svého nejlepšího výkonu nehrál. No, protože prostě jsou šerupé vyjebanej, no. Ale ta kvalita je tam fakt jako obrovská. Takže a to stejný levej back je tam Shaw a za ním je Tejes. Za mě i Alex hraje skvěle. Takže samozřejmě v obraně jsou problémy, jako McVeigh je v toho fakt nemůžu vystát, to je za mě úplný traget, neschopnej. Ale vedle něj Varan, neříkám, že je to nejlepší stoper na světě, to určitě není momentálně vůbec, ale hraje dobře. Nedělá chyby a hraje tak, já bych byl, že až velmi dobré. No, hraje prostě nadstandardně a kdyby vedle sebe měl aspoň jednoho schopného hráče, tak by to mohlo být hodně zajímavý. Mm-hmm. Takže za mě a tam není podle mě potřeba posilovat víc než 2 hráčema. Potřebuješ fakt defenzivního záložníka, který bude fakt defenzivní a umět bránit a zároveň kopnout do míče.
a potom stopera jednoho vedle Varana. A za mě ten tým je komplet a s tímhle Zidane, jako když to přeženu, může prostě vyhrát Ligu mistrů, že jo? Mm-hmm. Samozřejmě neříkám, že ji vyhraje v první sezóně, blablabla, ale ten tým je za mě úplně komplet potom. Takže... A plus tam máme furt toho Van de Beka, který nehraje, ale když nastoupí, tak je vidět. Včera hrál 5 minut a neříkám, že tam předvedl nějaký super výkon, ale byl cejtit. Ten borec je úplně jiný level než McTominay. A měli podobné úlohy jako by s McTominayem právě, proto je srovnávám. Je to úplně jiný level, nedá se to srovnat. McTominay na míči je prostě kopáč. Zatímco Van de Beek je výborný fotbalista a dostal se tam i do šance, málem dal vítězný gól a to byl na hřišti 5 minut, že jo. Takže a zároveň i ten pohyb bez míče, pohyb s míčem, je to úplně jiný level a je vidět, že ten fotbalista fakt chce hrát fotbal, McTominay chce běhat. Jo, a to nic proti McTominayovi, je to dobrý hráč do určitého stylu, mě by se třeba brutálně hodil do Tottenhamu pod Kontem. On by tam byl, to je potom ten vydalovský typ, který by tam brutálně seděl a byl by úplně famózní tam. Mm-hmm. Ale prostě Van de Beek jako je fotbalově úplně jiný level. Takže, a to je další hráč, který teď jako nehraje, v momentě, kdy přijde jakýkoliv jiný trenér, tak Van de Beek za mě bude hrát základu, anebo bude první náhradník. Protože jakože za mě hraje skvěle. Pokaždý, když nastoupil, nebo v drtí většině zápasů hrál skvěle. Takže třetí většině zápasů vždycky nastoupil na 2 minuty, ale i ten, on snad jedný zápas, který hrál od začátku, byl West Ham, který se sice prohrál, ale on tam byl jako jeden z nejlepších. Tam měl tuším snad jednu asistenci, co byla z offsideu a pak asi 2 jako úplně vyložený šance, že vytvořil. No, byl prostě výborný, takže to je jenom ten můj point, že Zidane by s tímhle týmem podle mě dokázal se vyrovnat tý úplně nejvyšší špičce. Souhlasím. Takže toľko Conte, Tottenham, Conte, United, alebo prípadne nejakí iní manažéri. Celkom aktuálna téma. Uvidíme, ako to dopadne. Možno Solskjaer vyhrá titul na konci sezóny a nikde neodíde. No, Emery do Newcastlu. Emery je kaučom žlutej ponorky, teda Villarealu, od minulého července a máš to čítať ty. Aha. Tak to jdu čítať ja. Emery do Newcastlu. Emery je koučem žluté ponorky od minulé sezóny a mám to číst ja. Smlouvu má do června 2023. Valencijský klub hned ve své premiérové sezóně dovedl k triumfu v Evropské lize a majitele Newcastle ze Saudské Arábie stojí o jeho příchod. Dle médií by všechno chtěli dotáhnout ještě před víkendovým soubojem proti Brightonu. Prezident Villarealu Fernando Roig má ale jiný názor. Nemyslím si, je to profesionál a čekají nás 2 důležité zápasy. Má spoustu práce s přípravou na utkání proti Young Boys. To už zvládli. Jo, absolutně nevím o žádném kontaktu ze strany Newcastle. Vím jen to, že trenér má smlouvu a ty se u nás dodržují. Nepochybuji o Unaiově profesionalitě, dodal prezident Villarealu. A jméno Unai Emery nepadlo u nás, myslím, u Newcastle, ale je to velmi zajímavá varianta. Velmi schopný trenér. Pred podcastom som čítal nejaké vyjadrenie Unaja, že on o žiadnej ponuke nevie a že povedal, že aj tak, keď je pod kontraktom, tak tá ponuka musí prísť cez klub. Takže on aj tam rozprával, že on sa pripravuje na ďalší zápas, ale že ak príde ponuka, tak prv musí ísť cez klub. Čiže on vraj, že o niečom nevie. Každopádne Newcastle musí nejako vyriešiť tú otázku trénera. Keď sa na to pozrieme, tak už to trvá možno hodne dlho. A možno sa to vyriešiť až behom najbližšie repre pauzy, to znamená, že po tomto víkende. Ale niekoho by tam už mali kurva priniesť, pretože čas sa kráti, body sa strácajú a potrebujú tam nejaké meno. A keby začali svoju éru Emerym, tak to by začali, poviem to rovno, asi väčším menom, ako som čakal. Za mňa ani ne. Nie? Tak možno ja hodnotím Emeryho vyššie. Je to možný, ale já to spíš beru tak, že Emery prostě neuspěl v Arsenálu, že jo? A... To je sice pravda, ale všade jinde uspěl. Já vím. A ještě vyhrál nějaké evropské trofeje. Já vím. Ale teďka prostě... prakticky je ve Villarealu. No. A jako, co jsou ambice Villarealu?
Tak dosť možno v tejto sezóne bude postúpiť do 8 finále Ligy majstrov. Čo majú veľmi blízko. Což je určite dobrý. Čo je určite dobré, práve preto. To vravím. Ale je to... Nebo dobře, inak. Jaký má potenciál s Villarrealem nejakým spôsobem víc uspieť? To, že vyhrá Európsku ligu, bol za mňa ako úplnej šok. Top 4 súťažiť v Európskej lige, po prípade robiť 8 finále Ligy majstrov. Top 4 je ale veľký úspech za mňa, pokud budou. Uh-huh. A súťažiť, vravím, 8 finále Ligy majstrov max, respektíve nejaká Európska liga. Ale nemyslím si, že to je limit Emeryho, myslím si, že to je limit Villarrealu. No jasne, no to ja tak taky si myslím. No. Takže, no... Takže? Jako co by ho mohlo lákat, tak je to, že Barca je prostě slabá. Real, dobře, ten tam pálí prostě viny s Benzemou. Ale potenciálně třeba, kdyby pokukoval po titulu, tak to by ho mohlo jako přesvědčit, aby tam zůstal. Netreba zabudat, prostě... že Villarreal je aktuálně 13. v lize. Tak to moc nepokukujou. No, tak to asi moc nepokukuje, no. Tak to možná bude spíš pokukovat. No, ale já nevím, jestli bych být Emerym, jestli bych to vzal nebo ne, no. Protože na jednu stranu ve Villarrealu, pokud nevyhraje znova Evropskou ligu, tak tu jeho práci nikdo moc cenit nebude. Kromě Španělska. Víš, protože nemá to takový mediální podtext, zatímco v tom Newcastle by byl vidět brutálně hodně. A mohl by si říct potom i o větší angažmá. No jasné. A nebo tam vydržet dlouhodobě prostě a třeba tam být jako dlouhodobý kouč třeba 5-6 let, že jo? Ako Emery dokáže budovat kádr s takýmto rozpočtom? Právě. A to je mě to právě přijde velmi zaujímavé právě, že aj pre něho skrz plat, protože vo Villarreal určitě nebude velký plat, no skrz jasně. Prestíž, Premier League, pozrime se, aké mena trénují aktuálně v Premier League. Je to tak. Brutál. Vem si, že Conte jde do Tottenhamu. I Conte by momentálně nešel do Barcelony, by určitě odmítl. Mm-hmm. No právě. A je v Tottenhamu. Takže pozrime se na to skrz to. Za mě Emery velmi dobrá volba. Na něj jsem ani neuvažoval, protože jsem nějako nerátal jsem možno s manažermi, kteří aktuálně trénují, ale tak za mě Emery v Newcastle. Here we go. Je to hodně zajímavý. A mě třeba po tom Emerym mě napadl i Lopetegui, ale ten myslím, že jsou snad první teďka v lize nebo něco takového. V prvé čtvrtce. No, když jsem se koukal naposledy, jak byli první, ale je to asi dvě kola zpátky. Počkej, to Sosieda, tam mě trénuje, Lopetegui je v Sevilla, ne? Aha, tak on byl první Sosieda, tak je trénuje někdo jiný, ty vole. Jaj, věděl jsem jméno, ale teda jsem zabudl na rychlo. On tam už je těž nějaké tři... niečo také, kurník, ja už to zisťujem, ale... Ja také. Alma, niečo také. To je napsaný tým, ten je trenér. Ja už to mám. Al-Ghassil, no tak videl som, že niečo i. Ale yes. Al-Ghassil je trenér, on tam už je nejakých 4 alebo 5 rokov. Imanol Al-Ghassil, takto. Yes, a sú vlastne akoby první, co si je rád. S tím, že ale jak Real, tak Sevilla mají zápas k dobru a obot míň. Takže teoreticky po tomhle kole může být prostě Lopetegui první se Sevillou. Mm-hmm. A třeba Lopetegui mně přijde jako hodně zajímavý trenér, ale ten určitě nebude chtít odejít momentálně, kdy bojuje. Přesně tak, keď reálně zatím jako 11 kol, ale reálně bojuje o titul. Za to Villarreal o titul nebojuje, Emery je taká reálnější volba, kdo většinou ještě nevyhodí nakonec, chápeš? No to asi ne. To asi, ale akože no, určite Lopetegui by bol ťažšie presvedčiť ako práve Emeryho. Takže no, Emery za mňa veľmi zaujímavá varianta. Dúfam, že sa to aj popravde potvrdí, no. Potrebujeme v Premier League good evening a ideme na to. V januári rozbiť budget. Skvelej spátky v Anglii. Rozbiť budget v januári a ideme na to. Lingard, Donny van de Beek a ideme na to. Newcastle na titul. A už jenom to, že jako tu nabídku jako neodmítl. On totiž neřekl v tom... Že chce Mostaj. On povedal, že je profesionál. Jo, on povedal, že je profesionál. A vůbec jako neřekl, že nechci zůstat ve Villarrealu a nechci řešit. On řekl, že nabídka musí projít přes klub. Mm-hmm. Takže jako je tomu prostě otevřený, no.
Aj. Súhlasím, no. Ibra sa vrátil do reprezentácie. Ibrahimovič má hrať v zápase proti Gruzínsku 11. novembra a Španielsku 14. novembra. Švédsko vedie kvalifikačnú B skupinu s 15 bodmi po 6 zápasoch. Od svojho marcového návratu k reprezentačnému futbalu bol švédsky futbalista povolaný do národného mužstva 3-krát, no nastúpil len v 2 zápasoch. Krátko pred Eurom mu účasť prekazilo zranenie kolena a následné kvalifikačné zápasy Švédska vynechal pre problémy s achilovkou. Do Milána sa Ibra vrátil v polovici októbra a odohral 5 zápasov, pričom vo víkendovom stretnutí proti AS Rím strelil svoj 150. gól v sérii A. Ja neviem, prečo to robí. Ako on je kretén. Totálny. Prečo to robí? Nevím, ale určitě mu to nepomůže, se znova zase zraní, že jo? Že prostě tu zápasovou zátěž nemůže vydržet. Já si to těž myslím. Já si myslím, že to dělá... Tyto kroky tomu, podle mě robí iba kvůli tomu, že by hrál v Katare, kámo. Přesně tak, to jsem chtěl říct. Jo, on to dělá kvůli tomu, že chce hrát na mistrovství světa. Tě si to myslím. Podle mě tomu bude 41, ne tam? Jo. No, tak podle mě chce být nejstarší střelec gólu na mistrovství světa nebo něco takového. Gólu? Myslíš hat-triku? No, myslel jsem jako gólu v první minutě. Jakože, proč by to jinak robil, keby chcel skončit kariéru? Len tak pomoct Švédsku, které nestratilo ještě ani bod? Ne, 100% bude tady hrát i další sezonu, já jsem o tom naprosto přesvědčený. Pokud nepřijde nějaký úplně že tvrdý zranění, který bude třeba na 3/4 roku a vyřadilo by ho z toho turnaje, tak podle mě tady bude i na ten Katar. No. Mm, souhlasím. Což znamená, že bude pokračovat i v ACčku, že jo? Masaker. Hovorky si, čo chcete, ale ja keď som videl Ibru, ako sa vrátil po zranení, nastúpil, nie, v nejakej 70. alebo kedy, dostal centrik, Ibra vyskočil do výšky, zastruhal tam nožnice, síce ako ich netrafil, ale kámo, keď som toto videl, som povedal, čo ten chlap je, proste fakt. 10 minút na ihrisku, prvý center, proste Ibra vyskočí do výšky, jeb nožnice, ty kokso, čo si blázon. Ako, ja Ibru milujem, je to hrozný král. Jo, je dobré, je to dobrý klub. Zlatana mám taky rád. Neuvěřitelné. Je to tak. Pojď moju obľúbenú tému. To se zase budeme Xavi a Barcelona. Vytoužený návrat legendy se blíží. Horký kandidát na uvolněné místo trenéra Barcelony Xavi se nechal slyšet, že v současnosti se naplno soustředí na svou práci na lavičce katarského klubu Al Sadd. Barcelona nizozemského trenéra Ronalda de Koemana odvolala po středeční ligové prohře s Vallecanem. Vedením mužstva byl dočasně pověřen dosavadní kouč rezervního týmu Sergi... Pičo, jak se to kurva čte? Barchuán, aspoň podle mě teda. Barchuán, ok. Sergi Barchuán. Předseda Barcelony Joan Laporta v pátek naznačil, že jednání o možném angažmá s 41-letým Xavim nadějně pokračují. Žádná dohoda ale zatím nebyla uzavřena. Momentálně se naplno soustředím na svou práci v Al Sadu a nemůžu hovořit o ničem jiném, uvedl Xavi. Profík, to se mi líbí. Mm-hmm. Já mám veľa dôvodov, prečo nechcem Xaviho do Barcelony. Ale... Nechceš? Nie. Respektíve, okay. Myslím si, že to nie je správne rozhodnutie. Respektíve, že nie. Z pohledu ono to môže výsť. Z pohledu Xaviho? Asi z oboch. Uh-huh. Poviem veľa, ako je ich tých dôvodov fakt veľa. Robím o to aj teraz video, kde vychádza zajtra na mojom kanáli, ale o to ide, že poviem iba jeden, respektíve taký jeden, ktorý asi nie je často zmieňovaný. Okrem toho, že Xavi pre mňa nemá skúsenosti, berie najťažšiu prácu na svete s minimálnymi skúsenosťami, nehovoriac o jeho hernom štýle, ktorý má sa údajne pripomínať tiki-taka. Áno, bol taký článok, o tom vyšiel, teraz sa toho všetci chytili, že Xavi hrá v Al Sadd tiki-taka, tak niekde do Barcelony uspejte z tiki-taka v Lige majstrov v dnešnom futbale a hrajte tiki-taka s De Jongom v útoku alebo s Depayom. Že fakt, ja mám veľmi veľa dôvodov, že prečo Xavi nie, ale poviem len jeden, že o ktorom sa fakt málo rozpráva, určite bude nejaký podcast o Barcelone. Za mňa je Xavi taká, ako to povedať, asi také niečo, keď prišiel, opäť sa vrátim k United, už nechcem, ale vrátim sa, ako keď Glazerovci priviedli toto leto Ronalda. Proste trošku tých fanúšikov tak akože
dopriať im niečo, čo chcú, dať im nejakú sladkosť, nejaký cukrík a možno si tak trošku udobriť ich. Pretože Xaviho všetci milujú, Barca je v prdeli, Laporta potrebuje nejaký čas a niečo a proste, keď angažujú Xaviho, nikto nebude podľa mňa najbližší rok nejako volať po nejakej zmene manažéra alebo po niečom. Nemyslím si to, fanúšikovia budú šťastní, verím, že aj Camp Nou sa opäť vypredá, aktuálne nedajú ani 50% kapacity a že všetci budú nejako šťastní, minimálne do konca sezóny. Možno sa vyriešia nejaké finančné problémy, možno sa už aj niekto kúpi, začne sa konečne niečo robiť v tej Barcelone, ale ako náhle príde Xavi do Barci, proste fakt si myslím, že si ten Laporta tých získa tých svojich voličov, získa si fanúšikov, pretože on bude ten, ktorý privedol Xaviho. A vlastne Xaviho aj tak všetci fanúšikovia chcú, takže on im vlastne len dá to, čo oni chcú. A či to dopadne dobre alebo zle, Xaviho budú stále milovať. A fanúšikovia si nebudú môcť sťažovať, že prečo priviedol Xaviho, ako napríklad keď priviedli Setiena. Hej, tam všetci potom akože nadávali, že prečo prišiel Setien, ale keď príde Xavi, nikto nemôže povedať, že prišiel Xavi a že to bolo zlé rozhodnutie. Všetci ho chceli, každý len chce Xaviho. Už vo voľbách rozprávali, že privedieme Xaviho, všetci títo prezidenti. A Laporta získa, no ja som ho privedol, no pozrite, chceli ste Xaviho, ja som ho tiež chcel, nevyšli sme to, ale vlastne bolo to iné riešenie, všetci ste ho chceli, tak OK, vieš, fanúšikovia budú šťastní, vravím ten rok určite minimálne a ako to dopadne potom neviem, ale za mňa to je fakt také, že získať si na svoju stranu fanúšikov, odobriť si to, priviesť naspäť nejakú legendu klubu a všetci sa budú dúfať, že to vyjde. Za mňa to nevyjde, pretože ako vravím, Xavi berie najťažšiu prácu na svete, ale vravím, Laporta si získa tých fanúšikov, získa, urobiť si nejaký kredit a všetci musia byť minimálny rok spokojní, pretože veď máme Xaviho. Jo, akorát nesúhlasím s tým prirovnáním k Ronaldovi. Jakoby souhlasím s tím, že ho všichni fanoušci chtěli, ale to přirovnání je podle mě jakože prostě furt je za mě Ronaldo jeden z nejlepších hráčů na světě, což Xavi není jeden z nejlepších trenérů na světě. Jasně, já jsem myšlel na ten pohled, že já vím. Když vznikla Superliga, jsme rozprávali, že akože majitelia jsou pod velkým tlakom, že teda se určitě budou snažit zavřít nějakým velkým prestupom všetkým fanoušikům ústa, nakonec se to potvrdilo, že přišel Ronaldo, hej. Jo, s tím jako souhlasím, ale to jenom spíš jako pro lidi, aby to neporovnávali. Jo, chápem, že kvalitativně alebo něco. Je skoro tu o nějaký vzťah k tomu hráčovi, těch fanoušiků, že všetci budou zrazu šťastní. Pretože fakt však, keď čítaš, Xavi musí prísť, Xavi má prísť, Xavi. Ja keby proste mám taký pocit, že Xavi je aktuálne riešenie na všetko. Na globálnu nejakú, neviem, klimatickú krízu, na všetko proste aktuálne Xavi proste riešenie. Hej. Takže nikto nebude môcť povedať pol slova, že sa priviedol. Nikto, pretože všetci ho chcú. Jo. Jako mne to z pohľadu klubu ani nezaráží, upřímne. Mne to zaráží hrozne moc z pohľadu Xaviho. Ale jakože tomu absolutně ani z 1% nerozumím, proč by tam měl on chodit, Xavi. No nie. Jako já jsem z toho úplně šokovaný, že tam chce jít. Ale fakt doslova šokovaný. V téhle pozici, že my všichni si jsou naprosto jistý a naprosto 100% ví, že Xavi jednou bude trénovat Barcelonu. To je daný, to se stane. I kdyby šel do Vajekána a neuspěl tam. To se prostě stane, že on bude trénovat Barcelonu. Viz Solskjær. Solskjær prostě trénoval Cardiff, nevím, jestli s nima sestoupil, nebo jestli ho vyhodil před sestupem, no dokonce. Jo, sestoupil prostě do druhé ligy a stejně potom šel trénovat United. Neříkám, že hned potom, ale dobrý, šel někam do Norska, tam něco vyhrál v Norsku, což nikoho nezajímá. A potom šel ale do United, protože je to velká klubová legenda a trénuje. A Xavi je mnohonásobně, ale mnohonásobně větší legenda než Solskjær United. A takže to, že by netrénoval Barcelonu, je úplně nemožný až. To on by skočím musel... ti do toho. No. A jak by někdy vyhorel v nějakom menším španělském týme, tak v případě, že by Barca vyhodila nějakého trenéra, by mu minimálně ponúkli post dočasného manažera. Presvědč nás. Jo. Jednoznačně. A to je jako naprosto jistý. A hlavně on ani nemusí jako chodit do nějakého španělského týmu. On klidně může zůstat v klidu v tom Kataru, kde dostává krásné peníze. A i když ta liga není top, tak se trenérsky zdokonaluje, protože když trénuješ, prostě zdokonaluješ se. Ne samozřejmě na takový úrovni, ale zdokonaluješ se. On si úplně v klidu může počkat
dva roky. Až Barca, neříkám, až Barca bude top, ale až Barca bude mít finanční stabilitu, až bude finančně stabilní a bude moct aspoň někoho koupit, protože koho teďka koupit, teď ani nemají prachy. No právě. To je jakože za mě to je od Xaviho extrémně hloupý, ale extrémně hloupý rozhodnutí. On má takhle krásně karty a úplně vůbec toho nevyužívá, ale vůbec. To je za mě, já vím, že to, jak já nad tím přemýšlím, tak je čistě pragmatický, možná pro někoho alibistický, pro mě to jsou prostě fakta. Prostě dáš si plusy, mínusy. Když jsou plusy tady a mínusy tady, tak nebudeš brát mínusy, nejseš blbec. A takže pro mě je tohle obrovský šok ze strany Xaviho a podle mě to hodně emocionální rozhodnutí. Já tě chcem ještě doplnit, že Xavi nie je ten prípad ako Koeman. Viem, že aj Koeman je nejaká veľká postava Barcelony, ale určite nemá v Barce taký status ako Španiel Xavi. Áno? Čiže Koeman nad tým nepremýšľal, že Koeman neprišla tá ponuka, pretože Koeman nevedel, že bude trénovať Barcelonu, poviem to takto. On bral ten job kvôli tomu, že proste už je, poviem to, skoro bol vyhorený, dá sa tak povedať. Uh-huh. A bral to akože veľkú príležitosť trénovať veľký klub vo svojej kariére. Áno, Xavi, on proste tú Barcu bude trénovať, on to musí vedieť, že bude trénovať. To sú úplne akože iné prípady, keby niekto povedal, že hej, že prečo Koeman toto, že nevedel. Xavi to proste bude trénovať, Koeman to bral ako poslednú príležitosť. Xavi tú príležitosť bude mať hocikedy. Koeman ju mal iba teraz a buď to berieš, alebo čau. A Koeman už by sa v živote nevypracoval ten level, že by trénoval Barcu. S tým, ako má kariéru. Hej, že on už, proste tam už nebola cesta ísť do Barcelony. To je, buď berieš teraz tú otrasnú Barcu, alebo nikdy nás nebudeš trénovať. Samozrejme, Koeman so svojím statusom to zobral, pretože mohol dosiahnuť niečo veľké, alebo sa o niečo pokúsiť veľké, hej. Xavi proste nemá ten status, že iba teraz a nikdy viacej. On to bude mať aj o 5 rokov tú ponuku na stole. O 3, o 7, o 10, je to jedno. On tú ponuku bude mať na stole. Bude v šuflíku ten kontrakt. Koeman to mal taký, že no tak ber, a keď neberieš, tak dovidenia. Tak jasné, že to berie. Hej. Jo, díky za doplnení. Čiže tak trošku, no neviem, no ja som z toho celý zrozený. Ja samozrejme Xavi budem držať palce, možno to vyjde, ja to vždycky vravím, ale tak šťastie si moje také, poviem to, diabolské ja, alebo ako to povedať, diabolský Vilko, praje, že by to nevyšlo. A to len kvôli tomu, že fakt si všetci myslia, že Xavi je aktuálne riešenie na všetko. Vravím, výsť to môže, nevravím, že nie. Ja proste budem Xavi aj fandiť, prečo by som mu nefandil. Fandím, dá sa povedať, skoro každému manažerovi na svete. Ale fakt také to diabolské ja si praje, že by to nevyšlo. A že by som proste čítal o tom, ako je Xavi na hovno manažer, nech ho vyhodia a podobne. Akože fakt to by takéto nejaké percento zo mňa by sa tak trošku tak usmievalo zákerne a rehotalo sa. Okej. Neviem, ako to máš ty, ale ja toho Xaviho dosť tak prežívam, že všade to čítam, proste Xavi musí prísť, Xavi. A vravím si, Lebo keby za mňa bol Xavi nejaké logická voľba, nejaké logické riešenie, tak by som povedal OK, že dáva to zmysel, prečo. Ale za mňa Xavi nie je logické riešenie v aktuálnej situácii, ani z jeho pohľadu. To není, no. Z pohľadu Barcelony možno je, skrz ten marketing alebo niečo, to odobrenie fanúšikov. Tak možno preto si tak tajne želám z jednej časti, že ty vole, keby to nevyšlo, tak vole by to celkom prdel. Jo, hele, ja asi, tak ty Barcu sleduješ mnohem víc, ako mne momentálne Barca jako nejak neláká, no, takže... Takže asi ako herň ani mňa neláka. Ja skôr len tak si čítam tie komentáre a z toho to tak usudzujem, hej, že fakt mi to tak príde. Jo. Se radšej podívam na Tottenham s Watfordem. Pod kontem. Ďalšia taká iba asi oznamovací správa. Sergio Aguero má za sebou vyšetrenie, čaká ho dlhá pauza. Útečníka FC Barcelony museli v sobotu hospitalizovať pre problémy s dýchaním. Aguero striedal pre zdravotné problémy v prvom polčase duelu La Ligy s Alavesom, keď sa sťažoval na bolesť v hrudníku. 33-ročného hráča niekoľko minút ošetrovali priamo na ploche, potom dokázali po vlastných zísť z ihriska. Podrobil sa diagnostickému a terapeutickému procesu, ktorý mu nejaký čas nedovolil hrať.
Budeme vyhodnocovať účinok liečby, aby sme určili proces jeho zotavovania. Spýtal som sa, ako mu je, a povedal, že sa mu točí hlava. Išiel do nemocnice, nič viac neviem povedať. Pokiaľ viem, tak už mu tam potvrdili nejakú vadu v srdci, nie? Nejakú arytmiu alebo niečo takéto. Minimálne 3 mesiace bude out a je to minimálna doba. Zvláštne, že ja nie som lekár, ja len tak usudzujem, že Aguero prešiel nejakým zdravotnou prehliadkou a že tam nič nezachytili. Taky sa tomu neviem, no. Ako, neviem, ako to vyvíja. Teďka v léte hlavne. Teďka v léte prošiel do prohlídku. No práve, neviem, aký je tam vývoj tej choroby alebo niečoho, či sa to nedá zistiť, alebo sa to ukáže a zrazu to tam je, hej, že nedá sa to nejako možno identifikovať. Ja neviem, ako to funguje, fakt nevyznám sa. Ale príde mi to tak, akože zvláštne, že ten chlap je tam napájaný na tie kábliky, neviem, skenuje sa z hora dola a že sa to tam nevidelo, hej. Ale vravím, neviem, ako prebieha táto choroba, či je to fakt skryté, či sa to môže objaviť zo dňa na deň, alebo čo, neviem. Ale príde mi také zaujímavé. A Aguero, no, City asi urobilo správny krok, že mu ten kontrakt nedali. To už sme asi aj vedeli, že Aguero a zranenie už je dole vodou a ja sa trošku obávam, že kariéra Aguera sa blíži pomaly ku koncu. Čo bude veľká škoda, pretože bol to fantastický útočník, ale vidíme, že tie problémy aké sú. A ďalšia vec je, pozrime sa na Barcelonu. Je to jeden z ďalších tých hráčov, ktorých priviedli zdarma. Dokonca dal 2 góly, ak sa nemýlim, hej, že tú kvalitu asi má, ale Aguero ich nespási zjavne. To súhlasím. A sice ho tam nemáme, ale podobný prípad je Ramos v Paříži, že jo? Ten ešte nehrál ani jednou za ne. To máme ako 8. tému, ak sa nemýlim. Aha, máme, ale klidne to tam môžem dať klidne ako teďka. Môžeme klidne dať ako teraz, vlastne sa rieši to. To na to dosť navazuje. No a rieši sa vlastne to, že ja som niekde čítal, že nejaký denník, tu je napísané Le Parisien, vlastne už povedal, že dôvera, ktorú niektorí ľudia v klube vložili do Ramosa, že už sa pomaly stráca. Ja už som čítal špekulácie, že možno mu aj kontrakt zrušia. Potom som začítal nejaké vyjadrenie, myslím, toho Leonarda, že vraj to nie je pravda, že oni vedeli, do čoho idú s tým Ramosom, že je zranený. Ale tak vravelo sa, že má nahrať v októbri, je november a stále nehrá. No jasne, a minimálne má byť teďka zase out, že na další 2 mesiace, nebo nejak dlouho. To vážne? To som nezachytil. No tak to tady, to mi napsané, myslím, že jo, ty vole, teď sa ešte kurva nejsem. Španielského zadáka trápi zranenie stehného svalu už 3. mesiac a z jeho premiérov v DSP je, že to v najbližšom období nevyzerá najrúžovejšie. Ako možno jedine, keby predĺžili tú liečbu, a nezachytil som to nikde popravde, ale... Hele, ja mám pocit, že niekde jo, ale nechci to radšej potvrdzovať. Mám jenom pocit, že som to niekde videl, že má byť zase na 2 mesiace out. Ale není to ako nic potvrzenýho. Ale zase, alebo ešte stále s tým, čo má? Lebo to je taký, že rozdiel možno trošku. Ja práve neviem, ty vole. Ja jenom to bylo niekde na Instagramu, že to nebolo nic totálne ako ověřenýho, víš? Nebolo, nechápem. To, jako, žádná ofiko správa, jenom som to niekde zachytil, že by měl být out jako nějak skoro do konce roku nebo něco takového. Mm-hmm. A určitě má Ramos velký plat. Obrovský plat. Obrovský jako. To no. Jako... To je jednoznačně. A otázka, jak mu ale můžou, jako jestli mu můžou zrušit tu smlouvu? Otázka. Tak asi ho nějako len vyplatit. Tak to. Si moc nepomůžou, ne? No právě. Tak možno by aj Ramos pristúpil na nejaké zníženie, hej, že vyplatíte mi 70% a on sa v januári upíše niekde inde. Hej. Tak ako to si myslím, že by pre ne bol hodne luxusný. Ako... No, akože určite by bol. Ale... 70% jeho kontraktu a v lednu hrál niekde inde, ty kráso. Či je za slušné prachy. No, ako to, ako Ramos by hral 100% za slušný peníze. Do toho nejaký podpisový bonus alebo niečo. No jasne. A ja si hlavne myslím, že Ramos, jak sa uzdraví, tak bude zase dobrý, ako. Mm-hmm. Ja si nemyslím, že on by byl ten typ, který prostě se hned zraní zase. Ale zase, keď sa pozrieš, už minulý rok v Reále bol celý rok skoro out. To sa nezdá, ale fakt čas beží a on ani minulý rok už proste nehral veľa. A tu sa už, ako reálne, keby sme spočítali Ramosové zápasy za posledný rok a pol, koľko by ich bolo? No veľa by ich nebolo. No. Na to, že sa bavíme o nejakom hviezdnom stoperovi. On sa to nezdá, ale fakt Ramos reálne posledný rok a pol poriadne nehral futbal. Na jeho pomery. Mm-hmm. No, uvidíme. Ja som zvedavý, jak to s ním dopadne, ale v Paříži sú určite rádi, že neprodali majestra Kimpembeho. No, to by bylo teprve šok, pretože tam sa řešilo, že mají do čeho zjít, že jo?
A to sme nechápali, že vlastne prečo ho berú, a nakoniec sa to možno vedeli, že buď neviem, že ten Ramos bude možno trpieť na zranenie alebo niečo, nie? Lebo by sme vravili, že prečo berú Ramosa, že ten Kimpembe bude odstavený. No nakoniec dobre, že to neurobili, že toho Kimpembeho neodstavili. No jasne, to by bola úplná. Že sa nespoliehali na Ramosa, hej, takže to bolo dobré. Otázka, ako budú hrať, keď ten Ramosa fakt nebude vrátiť, poviem to v novembri, do svojej top formy, a čo budú robiť potom, hej, keď fakt Ramos nabehne do toho tam, kde skončil. Neviem, uvidíme, no tak. Každopádne v minulej sezóne odohral Ramos 21 zápasov vo všetkých súťažiach. 21 vo všetkých. To nie, a v La Ligue 15. Ani nie polovicu. No to je hodne málo. No. Lewandowski stanovil další rekord. Držitel ocení The Best pro nejlepšího fotbalistu světla podle FIFA. Světla? Nejlepší fotbalista světla, si povedal. Aha, největší fotbalista světa, když jsou zaplý světla, podle FIFA, je s 81 trefami třetím nejlepším kanonýrem v historii Ligy mistrů a s přehledem překonal oba své konkurenty v počtu dosažených branek v první stovce utkání. Ronaldo měl 64 gólů, Messi 75. Oba mají teda horší bilanci. Mně by ani nenapadlo, že odehrají v Lize mistrů tolik utkání a vstřelím tolik gólů a připíšu si tolik asistencí. Je to něco výjimečného. Dodal jeden z největších favoritů na zlatý míč za uplynulý rok. Jsou to úžasná čísla. Dalším cílem je 100 gólů v Lize mistrů. Letos se mu to možná ještě nepovede, ale jednou... Tak 19 gólů chýba. Jako kdyby dal letos ještě 19 gólů v Lize mistrů, tak... Kosto by museli dát ten zlatý míč další 3 roky, ty vole. A jestli ho nedostane letos, ty vole, tak to je totální krádež za mě, jako no. Áno, a doteraz som bol taký, že stále, že aj som, jeden čas som si fakt myslel takého septembra, oktobra, že proste Messi. Ja neviem, ako prebieha to hlasovanie, či už sa hlasuje, alebo sa čaká do nejakého, neviem, ako to fakt beží v tom zlatej lopte. Viem, že už je o mesiac, ale ako ďalej plynie tá sezóna, tak čím ďalej ide Messi do úzadia s tým, čo hrá v Paríži, a Leva proste stále páli bomby. Jo. Hej, ale keď to tí hráči budú brať... To sa nebylo totálny skandál, kdyby to nevyhral Lewandowski, ale extrémny skandál. No už teraz určite áno, ja už som o tom tiež rozprávam. Jeden čas som fakt preferoval Messiho, pretože mal brutálne čísla, Copa America a všetko, ale proste čas beží tom v Paríži, nechytá sa zatiaľ až tak, a Leva stále dáva bomby. A je to za kalendárny rok, len ja sa obávam práve, že tí hráči možno už aj hlasovali, respektíve teraz sa hlasuje, a že tých Messiho zlých zápasov tam ešte nebolo veľa. Že vieš, že to bude reálne za kalendárny rok 2021, ale reálne sa bude brať do úvahy, poviem to, 10 mesiacov. A tam Messi ešte stále môže vyhrávať. No jasne, no. Respektíve možno už aj vyhrá. Už má v roce 2021 i Ronaldo víc než Messi, že jo? No len, vieš, bude to tam zahrnuté. A zatiaľ to je už v decembri, čiže ani december toho nebude môcť počítať. No jasne, otázka, jestli sa bude počítať november, no. No. Lebo Leva ide strašný šupivak. Včera hat-trick proste. Jo, kámo, Lewandowski musí vyhrát zlatý míč. Jako jestli ne, tak to je... Podle mě tohle bude první opravdová... Krádež. Ne, za mě druhá. Opravdová krádež byla už minulý rok, když ten zlatý míč zrušili a měl ho prostě vyhrát Leva. Jo. A teďka by to bylo znova. Já vím, že to nebude páčit fanoušikom Česka, ale... Existuje ešte jedna krádež, to je v roku 2003, kedy to vyhral Nedvěd. Jo, a kto to měl za tebe vyhrát? Thierry Henry. Jednoznačne. Nie je o čom. Suverénne najlepší hráč v tom kalendárnom roku. To si fakt spätne dohľadajte. Aj keď si budete čítať nejaké weby zahraničné, alebo tak, keď sa budú pýtať, že najväčšia krádež zlatej lopty, všetci budú písať rok 2003 a Thierry Henry versus Nedvěd. Fakt. Ale to ja som v tú dobu ešte nesledoval, takže to je ako... Ani ja som to nesledoval, ja len tak beriem, že toto sa považuje vyslovene za najväčšiu krádež zlatej lopty. Fakt. Vo svete, hej. Urobte si na to názor sami, ja som Nedvěda nevidel. Nevidel som ani vtedy hrať Henryho, ale tak vieme, že Henry tam v tej sezóne proste pálil bomby, on tam mal myslím, že 20 asistov alebo niečo také v tých sezónach, čo tam hral, takže myslím si, že čísla mal tiež veľmi dobré, hej. Takže toto sa berie tak akože trošku škandál, ale
toto by bola tiež veľký škandál zase za mňa. No. Jako tohle bylo za mňa úplný jako skandál. To je ako... Mm. Toto ze vší úctou prostě k Messimu, tak jeho poslední dobrý zápas, kromě toho ze City, byl někdy... V máji. No. Prostě půl roku zpátky. Odehrál poslední dobrý zápas. Mhm. Je to pravda. To, jako, to prostě s tím nemůžeš vyhrát zlatý míč za ten kalendářní rok. Když z posledních 11 měsíců si 6 měsíců nebyl vidět. Je to pravda. To je... Mimochodom, tak jako zpětně nevím. Jsem si dohradal hej toho Thierryho Henryho. Dal som si do transfer marketu, vieme, že tam nie sú ešte kompletné tie čísla, tam niektorý pohár chýba alebo niečo, ale keď som dal, že top 5 leagues, tie národné poháry, UEFA Champions League plus Európska liga, vlastne mohol by som tam ešte pridať možno aj nejakú repre, tá tam asi nebude zarátaná, ok, tak nebude zarátaná, tak Thierry Henry mal v tom roku 2003 51 zápasov, 31 gólov, 28 asistov. Ty pičo, to je psychopat. Druhý bol Ronaldo, ten mal 56 zápasov, 42 gólov, 11 asistov. A potom tam bol Nistelrooy, potom tam bol Nistelrooy, 50 zápasov, 43 gólov, 6 asistov. Áno. Okay. Ale najviac z kanadských bodov mal suverénne Thierry Henry, ktorý dal síce o 11 gólov menej ako Ronaldo, ale mal o 17 asistencií viacej. To je ako úplná šílenosť, 28 asistencií a neviem, kolik 30 gólov nebo kolik. Mimochodom Zidane mal v tom roku 11 gólov a 25 asistov. Ty pičo. Akože kľúci si to vtedy celkom dávali, povedal by som. Ale vravím, že za tento kalendárny rok, fakt 2003, za takéto čísla, kde zrejme chýba, vravím, asi aj repre, nedostal Thierry Henry zlatú loptu. Viem, na úkor českého hráča, my mu to samozrejme Pavlovi prajeme, aj fandíme, aj fandili mu vtedy, keď sme mali, neviem, 10 alebo koľko rokov, ale keď sa na to pozrieke spätne, že za čo Thierry Henry nedostal zlatú loptu, tak si poviete hopa, že ten medvied musel fakt húzliť. Jo, ale ja to nechci hodnotiť, pretože nevidel som fakt... Ani ja, ani, ale tak vravím, že čo sa tak... Neviem, nepamatuju, ale ako ja som v tú dobu asi... Ja pamatuju, že 2-4 som začal aktivne koukať na fotbal, ve 2-4. Že to bolo Euro v Portugalsku, a to si pamatuju, že to bol taký ten první bod, ktorý ja si už akože fakt pamatuju a fakt vnímam. A to bolo Euro v Portugalsku 2-4 a ja už som ako predtým koukal na fotbal, tak nejak, akože... okrajově, ale to jsem byl totální děcko, že jo. Tam ještě jeli teletexty a nebyl internet a tak. Nebo nevím, jestli byl internet, už tu dobu asi byl, ne? No, no to je jedno, ale prostě byl, ale v takový fázi, že prostě nenajeli jste na Facebook a nevyskočili vám tam přímý řeči a výsledky a tak dále. Mm-hmm. A možná ani Facebook ještě nebyl v tu dobu, ty vole. No to je jedno, prostě jako... Na internetu bylo složitý něco dohledat. Já jsem to reálně hledal na teletextu, já si to jako pamatuju. Ty výsledky a tak. Takže v tu dobu jsem to prostě jako neměl servaný, no, takže jako, takže to nevím, ale ty čísla, které říkáš, tak jsou úplně jako nesmyslný úplně a u toho Andryho to minimálně takhle z té dálky vypadá tak, že by si to zasloužil. Rávim, že keď si budete pozerať, že tie najväčšie krádeže, tak všade bude proste nedvied. Akože taký, že respektíve Andy, že bol okradnutý, hej. A fakt tie čísla, keď si pozriete, tak ako na tú dobu má takéto čísla, vlastne, veď, takéto čísla začali mať štandardne hráči, až keď prišiel, respektíve nie hráči, ale Ronaldo s Messim, hej. 31 plus 28 ako útočník, to je niečo fenomenálne, hej. Takže to je viac ako bod na zápas. Takže toľko k tomu, no, tým krádežiam. Teraz fandíme Levovi proste, tým Leva. Here we go. Yes, tým Leva all the way, to. Co tam mi dal? Jdeš vedení Paříže? Ne, dcera. No, to jsme už mali. Jo, takže já mám. Jo. Sanchez odmítl nabídku z USA a chce pokračovat v Evropě. Nejmenovaný klub z MLS měl Sanchezovi nabídnout dvouletý kontrakt do prosince roku 2023. Někdejší útočník Barcelony, Arsenalu či Manchester United chce však minimálně ještě několik let pokračovat na nejvyšší úrovni, což znamená v některé z pěti elitních evropských lig. O tom, že v zimě Alexis opustí Inter, se takřka nepochybuje. V této sezóně nastoupil jenom do 6 zápasů a zapsal si 2 ligové asistence. Další 2 starty přidal v Lize mistrů,
pokaždé však šel do utkání jako náhradník. No, Alexis půjde určitě do nějakého menšího týmu, už na velkou klub už to jako dávno není. V Interu byl ten lavičkový hráč, ale pod kontem nastupoval. Teďka otázka, kdo ho dokáže zaplatit Alexise, no, ale určitě to bude nějaký menší klub, no. Když chce být v top 5 ligách, tak nebude moc být ve velkém klubu za mě. Newcastle. Taky mě to napadlo. Ale je to už jenom jméno, podle mě, Alexis, víš, jakože... No. Ale teoreticky jako zase... Za mě stále vedie z týchto trojic Hazard, Sanchez, Coutinho, vedie Coutinho stále, jakože nehnevajte sa. No, to je jako určitě, to je jako jednoznačně, no, že... Tam je i ta fotbalovost, no. No práve, a keď vravím, že odmietol ponuku z MLS, tak, ako sa povie, v MLS nie sú vysoké kontrakty. Aha. Takže buď mu ide o peniažky, alebo ešte si neuvedomil, že ak chce hrať niekde futbal, tak musí znížiť zo svojich nárokov. Pretože v MLS fakt nie sú až tak brutálne kontrakty, ako by ste možno niektorí čakali. Tam sa ide skôr za tým životom, hej. Takým americkým, poviem to, ako za nejakými prachami. No, kde sa tú tému, keď vidím, tak je mi zle. No. Deš? Lionel Messi prezradil svoje plány do budúcna. Figuruje v nich aj Barcelona. O konci kariéry úprimne nerozmýšľam. Po tom všetkom, čo sa mi prihodilo, žijem zo dňa na deň. Vôbec neviem, čo sa stane na majstrovstvá sveta v Katare, alebo po nich. To sa ukáže, až keď tie dni prídu. Povedal v rozhovore pre katalánsky denník Sport Messi, ktorému čas svetového šampionátu bude 35 rokov. Argentinčan má isto iba v tom, že po skončení kariéry bude žiť v katalánskej metropole. Vrátime sa. Chce to moja manželka i ja. Netuším, či to bude ihneď po tom, ako vyprší moja zmluva z PSG. Neviem ani, či budem pracovať opäť v FC Barcelona, alebo si nájdem iné uplatnenie. Ak by sa však objavila možnosť, chcel by som klubu pomôcť. Rád by som sa niekedy stal športovým riaditeľom, priznal Messi. OK. No. Asi ho tam vezmu, nie? Tak jako určitě ho tam vemou, jako. To je jako jasný, že vemou, jako Messiho, že jo. Otázka, jestli on by měl být správný jako sportovní ředitel, ale hele, jako já neříkám, že ne, protože jsem nikdy se nebavil s Messim a nikdy jsem neslyšel Messiho rozhovor a jeho přemýšlení o fotbale, takže nemůžu říct, že ne. Asi tak. Len, že by to opět nebylo, on asi, aby to nebylo opět na úkor nějaké kvality. No jasně, nedalo by se mu to za to, že je to len Messi. No právě, to se děje hodně v těch klubech, že jsou tam lidi, kteří jasně mají s klubem hodně společného, byli to výborní fotbalisti, ale bejt na hřišti a bejt v kanceláři a řešit fotbalové věci jsou dvě diametrálně odlišné věci, které mají nějaký úzký propojení, ale potřebuješ tam úplně jiný kvality. Ale by som tak doplnil, že videli sme, keď pracoval vlastne na pozícii športového riaditeľa, aby dal. No, nejak tak. Nedopadlo to asi nejako najlepšie a vieme, kedy skončil po tej potupnej prehre s Bayernom Mníchov. Mm-hmm. Takže toto je len taký bod, či nechcem jeho hovoriť, že Messi bude zlý športový riaditeľ, alebo že by nemal pracovať v Barcelone, ale všetko by malo byť nejako uvážené na základe aj nejakých schopností a nielen statusu jo. V tom klube. Jako já jsem přesvědčený, že by měl dostat práci v Barceloně 100%, ale abys byl sportovní ředitel, tak to je skoro jedna z nejdůležitějších rolí v celém klubu. No, asi tak. A tam tak v Barceloně je to asi ten prezident, taká nejdůležitější. Jo, to je, no, jako jo, no, v Barceloně je to prezident, já jsem zvyklý z toho anglického, anglického stylu, no. Minimálně může být ambasádorem. No to jednoznačně, já to jako musí dostat takovouhle, to jako jsem zastáncem toho, že ty největší legendy by měly dostat tu možnost být ten ambasador nebo trénovat děti. O tom jsem jako přesvědčený, že by to měli a to je pro ten klub to nejlepší a i pro třeba, kdyby trénovali právě děti, tak to je podle mě pro ty děcka jako obrovský. No, keby tě trénoval Messi v 10 rokoch, tak asi by si byl šťastný, no. No jasně, právě, no, takže jsou pozice, na který jo, na sportovní ředitele říkám, nevím, neznám jeho přemýšlení o fotbale. To by bylo nejdůležitější. Asi tak. 11. téma. Vinicius Junior chce pokračovat a vlastně opět je tvoje téma.
Jo. Vinicius byl dlouho terčem kritiky a letos hraje svou jednoznačně nejlepší sezonu. Na svém kontě má už 9 soutěžních branek. 21-letý křídelník přišel v červenci 2018 z domovského Flamenga a kontrakt má ještě na necelé 3 sezóny. Aktuálně pobírá 7,5 milionu ročně. Jsem klidný, chci zůstat a nestarám se o to, jak dlouhý bude můj nový kontrakt nebo kolik mi klub bude platit. Zajímá mě jenom uspokojení z toho, že hrají za nejlepší klub na světě. Možná, aby mu měli připomenout, že hraje v Bayernu. Ale ne, jakože chápu tu myšlenku, jeho sen byl určitě hrát za Real a Real je jako největší klub na světě, není momentálně nejlepší, ale je určitě největší. Takže to asi chápu, chce zůstat v Realu, byl smlouva mu určitě půjde nahoru, má životní sezónu, proč cokoliv měnit, nemá důvod. Celkovo Vinicius pár neuvěřitelné bomby, to je v prdeli. Ako seriózně, to čo on predvádza, málo kto asi predvádza aktuálne vo svete. Vravím, ak som povedal, že vlastne Sané a Salah najlepší krídelníci, tak Vinicius im zdatne konkuruje, minimálne tomu Sanému. No, spíš je... konkuruje Sanému a Salah je inde. Ale akože keď máš určiť dvoch, tak musíš povedať toho prvého, ktorý je inde, hej. Tak to je proste na svete. Takže Vinicius dáva brutálne bomby. A ja som za neho strašne rád, pretože ja už som ho odpisoval, myslím, že pomaličky všetci, pretože asi nikto nečakal také dramatické zlepšenie. A nehovorím, že ani výkonno, pretože Vini bol vždycky futbalista, že keď si pozeral Real Madrid minulé roky, tak proste on bol ten, okolo ktorého sa to nejako točilo, že on, jeho si tak najviac bál, respektíve najviac si ho všímal. Mm-hmm. Tak to proste bolo, lebo on púta pozornosť tými kľučkami, on sa dostával do veľa šancí, že čo si budeme rozprávať, hej. Mm-hmm. To sú proste fakty, Vini tam bol. Vini, len proste keď nedokážeš zrealizovať tú finálnu fázu, tak je to prúser. Rovnako akože Wolverhampton. Tejto sezóne ich nesledujem pod novým manažerom až tak, ale to isté, keď si hral proti Wolves. Adama Traore bol ten, čo pútal pozornosť, pretože on bol nebezpečný. Na neho si musel dávať pozor, ale čo z toho, keď on konec koncom nedal tú prihrávku, spackal to, nevystrelil, zle vystrelil alebo niečo. Ale keď si tak pozeral futbol ako nejaký nezaujatý fanúšik, to povieš, ty vole, ten Traore, že dneska mu to možno až tak nejde, ale kámo, tak on ich tam točí, hej. Jo. A to bol pre mňa Vini v Reále, že fakt on keď hral, tak samozrejme mal horšie zápasy, mal lepšie zápasy, ale pútal tú pozornosť, že on bol ten, ktorýho si sa možno obával, o ktorom si vedel, že no tak ten Vini dneska musí niečo urobiť, že by sa niečo s tým zápasom udialo. Pretože on ide 1-1, on dokáže prešprintovať hráčov, ide do brejku, len proste nebola produktivita. A neviem, čo sa stalo v jeho živote, prečo zrazu dokáže dať placírku na zadnú tyč a doteraz by to poslal do stredu brány, lebo by prekopol. Ja neviem, či... Papa Ancelotti. Vážne si myslíš, že to je Ancelotti? Neviem. Jakože nemusí samozřejmě bejt, ale... No právě toto, že nevím, co se s tím stalo, že fakt za tím Ancelotti, a keď hej, tak klobuk dole, protože stvoril monštrum, pojem to na rovinu, keď za to může Ancelotti, a stvoril potom jedného fantastického hráče, který má stále velmi málo rokov, má už veľa skúseností s velkými zápasmi a podobně. A keď to je nejaký prirodzený vývoj, alebo fakt je to nejakým tréningom, tak poviem to rovno, že ten Vini musel ale že poriadne trénovať. Mm-hmm. Podľa mňa je to kombinace tohodle, ale určite Ancelotti v tom hrá svoji roli, pretože je to takový klidnej starší táta, děda. Spíš děda. Spíš děda, no. Takový starší děda, nebo ne, děsta, starší táta nebo děda, který prostě tě uklidní, řekne, že si dobrý. A ono někdy ta pochvala a to ujištění toho, že jsi fakt dobrý a že fakt na to máš, tak to někdy stačí. A samozřejmě k tomu musíš přidat ten trénink a to makání, ale to je jasný. Je to možné, ale akože mňa si Vinicius strašne získal. Lebo fakt neviem, čo je za tým. Ťažko to povedať, proste my nie sme na tom tréningu, my nevieme, čo sa tam presne udialo. Ale to klidně může být psychicky, že on třeba ty góly dával na tréninku už 2 roky v kuse, ale až teďka to začal dávat i v zápasech. No práve, že neviem, čo sa stalo, že fakt neviem, ale určite tomu zohráva rolu nejaký tréning, psychický alebo nejaký, a tým si ma Vini akože získal, pretože vidíme, nesem hovoriť, že iba Brazílčanov, ale je veľa brazilských talentov, ktorí nejako potom vyhoria, že možno ich tá sláva nejako opantá alebo niečo. To platí aj pri Angličanoch, ktorí sú hypovaní médiami a tak ďalej, ale pri Brazílčanov by som to chcel tak zvorazniť, že
veľa Brazilčanov sa nedokáže dlho udržať na tope. Veľa Brazilčanov, by som povedal, sa zasekne niekde v 20 rokoch a už sa ďalej neposunie. A práve Vini urobil, že veľký talent, ale mal nejaké nedostatky a zrazu vidíme, že nejakým progresom sa dostal fakt na top úroveň, pretože Vini v tejto forme, ktorú má, totálna mašina, totálna raketa. Akože to, čo prebiedol proti Šachtáru v tom treťom kole Ligy majstrov, jak tam pomotal tú celú obranu, aj to, že to zavesil, kokos! Tak toto je proste brazilská samba, čisto. Villian style. Villian style. Fakt, Vini je král. Vinny je král a William taky. Máme všechno. Poďme tu poslednú tému, ktorú nemáme napísanú. A to bola? Krmenčík. Ajo. Kámo, teraz mi vyskočilo, akurát, no. Jak som ešte pred tým oným, chlapci v skupine Bayern dávali, že reper by mohol doplniť i Krmenčík. Výkonný Rostov, chovanie nebylo ideálne. už tam nadávajú na to, že Šilhavý sa regulérne posral. Jo, tak je to blázen, že jo, úplnej. Jakože za mě to je... Hele, já ho neznám osobně, Krmenčíka. Ani já. Ale za mě je to totální neúcta a být fanouškem Plzně, tak spálím dres, abych neprodukoval násilí. Ale jakože tohle je podle mě totální odpad, to, co udělal. Víš, že z klubu, který ho vychoval, z klubu, který mu věřil, já neříkám to, kdyby políbil znak Slavie, jako bylo by to moc, ale neřešil bych to. Kdyby políbil znak, kdyby řekl v rozhovoru, že Slavie je nejlepší klub, ve kterém kdy hrál, všechno tohle bych pochopil. Ale tam řvát, že smrt Plzni nebo něco takového v tomhle stylu, prostě je hloupej, no. Potom to oslavovat, ještě se ospravedlnit, že se nechal zlákat něčím, potom dá gól v 10.3. minutě za stavu, ok, iba 1-0, ale Plzeň hrála s 8 hráčmi. Mohol to nejako tak konzervatívnejšie oslaviť. A za mňa je problém to, že je to Krmenčík. Ja nie som nejakým veľkým fanúšikom Českej ligy. Ku mne sa dostali iba tie najväčšie veci, ako bol Kamara a podobne. A to sa ku mne samozrejme dostalo. A čo mi možno tak vadilo alebo prekážalo, respektíve o čom viem, tak je to, že vlastne Krmenčík už všeobecne nie je veľmi populárnym futbalistom v Česku, takže to možno tomu trošku pridalo. Že keby to urobil nejaký iný hráč, tak by sa to až tak neriešilo. Kámo, ale ja si nemyslím. Ja si myslím, pretože Krmenčík kámo, už bol hodne riešený. Kámo, smrt týmu, ktorej ťa vytvořil, tak seš fakt čúrák. Vravím, áno, ale tým, že je to Krmenčík postava, ktorú už pred majstrovstvami Európy, keď tam bol nominovaný, už sa toto kámo hodne riešilo. Krmenčík, fakt, ja nesledujem český futbal, ale ten hate, respektíve poviem to, takú tú kontroverzná stránka Krmenčíka prišla aj na Slovensko. Chápeš ma? No, že je to Krmenčík, to je niečo ako Limberský. Tak no tým, tak že aké to je meno... Limba byl podľa mňa ako mnohem víc kontroverznejší. Ja neviem, akože, ale ja taky nejsem žádný ako fanúšek a sledovatel Českej ligy, takže ja taky úplne moc neviem. Tak napríklad Krmenčík tiež havaroval, áno, potom to vraj údaj, nechcem povedať, že to definitívne, ale svedkové vravili, že fakt šoferoval on a nakoniec to hodil na jeho manželku, hej. Len tie kontroverzné nominácie do repre, vidí, že už teraz sa proste iba rieši, že bude nominovaný, alebo je nominovaný a všetci nadávajú skrz to, čo urobil teraz. A vždycky mi Krmenčík prišiel akože veľkou časťou českých fanúšikov ako kontroverzná postava. Aha. Nominácia do repre, vždycky niečím mi prišiel kontroverzný. A aký máš ty názor na to, co on udial? Ako, samozrejme, ja nemám rád, keď to hráči urobia. Viď, napríklad Adebayor proti Arsenalu. Jako, totálny jo, blázon. To, co udial Adebayor, byla neúcta. Ale on... A Krmenčík urobil prostě neúctu. Ne, to byl totální přepal. To bylo mnohem dál, kamu nemůžeš řvát smrt tomu klubu. To kdyby oslavil ten gól a tak dále, tak bys řekl, ty vole, je to přes čáru, není to úplně ideální, ale prostě neřekl bych, že je jako úplně mimo. Ale když řveš smrt klubu, který tě vytvořil, to tak potom se pozrime aj na TV, za čo urobil z Rip Fergie. No jasně, a tak to je taky úplný přepal, že jo?
taky Tevez nikdy, taky Tevez je jako úplně, úplně mimo, že jo, jakože ten, on to nemá v hlavě vůbec v pořádku, jako Tevez. Jako to už asi podle mě, jak nějak každý, kdo sleduje fotbal, tak k tomu jako nějak dospěl. Mm-hmm. Ale vím, že asi to stredajšie, ale respektíve to stredotýždňové skandovanie, bolo horšie ako tá následná oslava. Pretože oslavy tímov, aj proti tým, ktorých niektorý klub vytvoril, vidíme bežne. Povedzme si úprimne. Že možno to tých fanúšikov sklame, ak mali k tomu hráčovi nejaký dobrý vzťah, respektíve keď sa tí hráči nejako nerozišli v zlom. Jo. Tak to tých fanúšikov sklame, ale povie si OK, tak oslavuje, dal gól, niečo sa stalo, rozhodol alebo niečo. No, jasne, vieme, no, že aj Van Persie oslavoval proti Arsenalu a na začiatku nechcel, ale potom už keď bol ten hejt, tak oslavoval. Hej, lebo tam boli, on sa s nimi nerozlúčil zle, akurát oni to zle vzali. Ale tak, to sú také veci, čo sa stávajú, hej, že ten hráč oslavuje. Ale myslím si, že už aj to, keby iba oslavoval a nebolo tam ten, tá udalosť predtým, že skanduje, tak by sa to riešilo veľa skrz to, že je to Krmenčík. Asi jako jo, ale prostě to, že to tam zařval, tak jako vcít se do toho. To byl větší prepál, podle mě. No jasně, vcít se do toho, že prostě kdo odešel z United někam v rámci Anglie do nějakého většího klubu. Tevez, no. Který prakticky ani odešel, nebyl hráčem United. No. Ale jo, prakticky Tevez jakoby udělal v úvozovkách to stejný. Mhm. Jenom to bylo na člověka a nebylo to přímo na ten klub, ale vlastně Ferguson byl klub, takže to jo. Bylo na klub. Ale je to podle mě úplně stejná jako situace, no, že to je prostě jako úplný přepal a úplně jako mimo. No. Mm-hmm, jako je určitě ano, ale vím, že keby iba oslavoval, určitě byl ten hejt menší, ale bol by větší, keby oslavoval nějaký jiný hráč Plzně, který tam možno hrál někdy a teraz za Slaviu, protože je to Krmenčík. To úplně robí veda, to jméno robí strašně veda. Hele, jo, a jako i druhá věc, jo, ještě, já vůbec nerozumím obecně tomu, jako řvát smrt Plzni, i když seš hráč Slávy nebo fanoušek Slávy, já tomu prostě, já nevím, já tomu nerozumím, já nevidím důvod v tom, abych řval smrt Liverpoolu nebo smrt City. Mm-hmm. Nevidím v tom vůbec žádný důvod, přijde mi to jako totálně primitivní, totálně, jak víš, jak já nevím, vole, jak prostě 100 let zpátky úplně. Mm-hmm. No nevím, to, jak to vidíš jako ty, nebo... Jasné, tak čo si budeme rozprávať. Nějaké chorály výsmešné a podobně ma baví viacej, jako také to nějaké... No jasně, samozřejmě, když právě, víš, uděláš chorál, že hej, prostě, nevím, nějaký na ten klub, že něco se jim nepovedlo a tak dále, tak si z toho uděláš srandu, to mě přijde super. Opět můžeme prevrátit na ten náš United, ale prostě jako se vysmívalo Gerardovi, doteraz aj vysmívá. Jo, například. Jo. A nebo fanoušci Liverpoolu si dělali srandu z Moese, že jo? Mm-hmm. Víš, že tam snad postavili sochu, nebo... A potom ztratili ten titul, no, to byla karma. No, jasně, no. A nebo potom teďka všichni jako tam skandovali snad Solskjær in a tak dále na nějakých zápasech. Tak to jsou taky ty věci, které tě naštvou, ale je to podle mě v rámci nějaký... Jsou to joky prostě. Jo. A to je za mě v pohodě, ale už jakože... Hele, to, že to udělal Krmenčík, tak je úplně mimo, ale prostě je mimo. No, to je, jako, to je za mě jako úplně chování jako prostě úplného primitiva. Ale v momentě... Ale to je jako jedna věc, úplně, když ten klub vytvoří, tak jako to je prostě totální nevděčnost, jako úplně mimo. Ale v momentě, kdy něco jako, vlastně to stejný dělali i fanoušci jako ve Slávě. A tam samozřejmě, hele, je to prostě fotbal, jsou tam emoce a tak, ale já upřímně ani ze strany těch fanoušků, já nevím, jestli to skandovali nějaký ještě jiný hráči, který samozřejmě jako v Plzni nehráli, ale prostě jestli to skandovali jiný hráči, to jsem neskoumal. Ale viděl jsem to, jakoby to video. A i to, že to skandovali ty fanoušci, nevím, co jim to jakoby přinese. Jako já vím, že... No, radši nic, necháme to tak, nebudu jít do detailu. Tak na druhou stranu, to, že to skandovali fanoušikovia, já jsem těž radši takých fanoušek tých... možno takých tých, viac takých tých troll chorálov, alebo potom nejakých oslavných na ten klub, ale opäť mi si spomeniem na chorál United, že majú, že gonna die, Man City's gonna die. Hej, že how we kill them, I don't know, hej, cut him a tak ďalej a tak ďalej. Že aj oni tam sú také tie chorály, hej, že my to možno nevnímame, ale a sú neříkám, tam. Že to, ja neříkam, že to nedelaj fanúšci v Anglii, ale to není chorál, ktoré ja bych chtiel spívať. Upřímne. Tak ja by som ho zase kričal, kámo. To je veľmi pekný chorál inak, taký by som povedal, že chytľavý, no. Oh, okej, okay. No.
Ale hráči by sa asi mali v tomto smere trošku krotiť, no. Jako za mě i fanoušci, no, ale hráči jednoznačně, jako tohle hráč podle mě žádnej nemůže. A ještě bývalý toho klubu, toto je ještě... No tak jako to, že to uděláte bývalý, je úplný úlet, ale podle mě ani jako jiný hráč, že by neměl vůbec do něčeho takového jako pouštět. Nevím, za mě i jako ze strany fanoušků to není úplně nejlepší, jakoby, řešení, nebo nejinteligentnější přístup, ale prostě je to tak. Sú to fanúšikovia. Dejú sa pre mňa na štadióne horšie veci ako nejaké takéto skandovanie. To určite. Ale ten hráči by asi do toho by nemali byť nejako vhodení, pohltení alebo niečo. A bývali už duplno. A už keď to Borec urobil, ospravedlnil sa, lebo on sa ospravedlnil na sociálnych sieťach, myslím, no. Krmenčík za to, že to skandoval, tak Kúrnik Šopa vedel, že ide zápas proti tej Plzni, tak aj keď dal ten gól, tak mal proste postaviť sa a ísť. A nehovorím, že Krmenčíka by mali ľudia v Česku radšej, ale možno by to bolo také OK, ospravedlnil sa, urobil blbosť strede týždňa a teraz si to uvedomuje, jo. Tak sa zachoval tak, ako... Tak, vlastne zachoval sa tak, ako sa, poviem, v stredu alebo kedy ospravedlnil. Ale on sa vlastne v stredu ospravedlnil a v sobotu či v nedeľu urobil zo seba totálneho kreténa a to ospravedlnenie totálne vlastne zisky, že bolo nejaké také, že len aby bolo. No jasně, a to je prostě tím, jaký, já nevím, kdo za těma fotbalistama konkrétně, nebo třeba za Krmenčíkem stojí, ale za mě prostě jsou typy fotbalistů, který prostě potřebují nějaký dohled. Potřebují jakoby něco, víš, z toho PR hlediska. Neříkám, že s nima máš chodit ven na, jako na oběd, aby se nestratili, ale... Některými možná já, no. No, s Balotelem. Ale víš, že nějaký ty klíčový PR věci, jako já nevím, jestli tohle s ním jeho agent probíral nebo neprobíral, ale za mě je úplný skandál z pohledu toho agenta, pokud za ním nepřišel osobně a nevysvětlil mu, hele, pokud náhodou dáš gola proti Plzni, za žádnou cenu ho neslav, za žádnou cenu. Prostě nesmíš, nemůžeš. A pokud mu to velmi důrazně nevysvětlil, tak je to podle mě naprosto otřesná práce toho agenta. A samozřejmě, je druhá věc, on mu to mohl říct, on za ním mohl přijít a Krmenčík to stejně udělal. To už neovlivníš. To prostě jsou věci, které můžeš ovlivnit a které nemůžeš. Takže nechci kritizovat, protože jsem nebyl mezi čtyřma očima, ale musíš tohle prostě říct. Není možný. Ty jako agent seš prostě i, nebo strážíš i PR toho hráče. A tohle je podle mě klíčová věc, která se řešila po celém Česku. A ten hráč je v tom. Ty jako agent seš prostě takhle na straně. Vidíš to z dálky a musíš s těma hráčema nějakým způsobem komunikovat. Ale to je podle mě problém, který bychom tady řešili další dvě hodiny. Já doplním marketing a PR a tak. Ano, doplním myšlenku. Nehovoriac o tom, že vlastně tým, co Krmenčík urobil, si totálne znemožnil prestup do Plzne, ktorý stál by sa 100%, ale to i sa rýsoval, pretože Slávka zrejme Krmenčíka nepodpíše. Na európsky futbal to asi nie je. Že tým, čo vlastne urobil, vlastne aj tomu agentovi sa trošku sťažila práca, pretože Krmenčíka by do Plzne zrejme vzali, aspoň to, čo som čítal. Vrajme, ja nesledujem český futbal, ale trochu som sa o tom čítal. Čiže znemožnil sa tým prestup do Plzne, ktorý by zrejme bol reálny, aspoň čo mám teda tie naštudované nejaké zdroje a nejaké komentáre. Čiže toto sa úplne pokašľalo. A potom ešte nejaký dodatok k tomu, čo si vravel o tej reklame alebo o nejakom tom PR. Tak nezabúdajme, že aj zlá reklama je dobrá reklama. Respektíve je reklama. Chápeš? Niekedy bude Krmenčík niekde v štúdiu alebo niečo a všetci tam pôjdu iba kvôli tomu, že je to Krmenčík. Či už ho majú radi alebo nemajú radi. Jako jo, ja nejsem fanúšek tohohle stylu, že zlá reklama je taky reklama. Jako je to tak, ja toho... Poviem jenom ešte jedno české, Fenin. Jo, ale... Jako jo, jo, jo. Je to smutné, ale je to tak. Jedna vec je skákať z okna ožralej. Což je docela jako ve finále po té situaci, když to pak přežije, tak je jako docela i prdel. A druhá věc je řvát smrt klubu, který ti vytvořil. To už je za mě jako... Já vím, ale stále tam budu mít nálepku, že ten hráč je kontroverzný.
Alebo ten jo, človek je, to, ale, je kontroverzný. Ale i kontroverzní je i třeba David Limberský, že jo? Už a taky udělal spoustu excesů. Ale podle mě by si nedovolil řvát ty vole na svůj klub, který mu jasné, zachránil já s tím kariéru. Souhlasím. To je za mě jako... Víš, tam já prostě asi jsem víc v tom, že nějaká úcta, respekt jasné, a tyhle věci, tak jako je mám asi na možná na vyšší hodnotě než většina lidí, kterým je to třeba jedno, ale... Určitě áno, len idem o to, že ako prostě budeš vnímať to meno, že napríklad budeš mať na papieri meno teraz, že Krmenčík, Limberský a potom budeš mať dve ďalšie mená, poviem, rovnaký úrovne tých futbalistov, áno, že nie, že tam zatrpieš, vedľa neho nedvieda alebo niečo, pretože on má reklamu skrz tie nejaké veľké futbalové kvality, ale potom tam zatrpieš nejakých hráčov, ktorí tiež hrávali rovnakú ligu alebo niečo, rovnakú úroveň ako tí dvaja futbalisti a proste keby si mal tých dvoch niekde v štúdiu alebo niekde a potom tých dvoch, Krmenčík, Limberský, tak oni sú tí ťaháci a nie tí zvyšní dvaja, ktorí možno mali aj lepšiu futbalovú kariéru, ale práve tí dvaja na tých budú klikať ľudia, pretože poviem takto, na Slovensku ešte moja manka teraz vie, že čo zrobil vlastne ten Krmenčík, hej? Chápeš ma? Hele, jo, to asi, a ako z tohohle pohledu souhlasím, pokud sa bavíme o nejakém studiu, co sa bavíme o tý fotbalové kariéře, tak s tým nesouhlasím, no. A pro ty fotbalisty určitě není priorita, co budou dělat po kariéře, protože ty finance, které dostaneš ve studiu, to je nic. Ja, jasné, ale akože chápem, že aj zlá reklama je z tej časti reklama, že tam, kde bude vystupovať Krmenčík alebo Limberský, vždy to bude mať proste, že to meno proste už sa nejako zrobilo. Či už je pozitívne vnímané, alebo negatívne, každopádne bude sa na to viacej klikať. Jo, souhlasím, ale třeba Limba má špatnou reklamu mezi Spartianama, ale v Plzni ho totálne milujú. Aha, to už neviem, ja tak vnímam možno to spartianské okolie viacej, ale tiež Limberského vnímam tak, ako že kontroverzná postava, nehovorím, že negatívne alebo pozitívne, jo, ale vnímam ho ako určitú kontroverznú postavu futbalu v Česku. No to jako je, ale podle mě primárně ho nemají rádi fanoušci Sparty, si myslím já, protože to je možné. On jako na Spartě několikrát tam simuloval a tak dále a měli tam nějaký jako excesy, jako víc toho bylo, já jsem to úplně všechno nesledoval, takže úplně tak jako ne. Ale vravím, že už to přišlo ku mně, že prostě Limberský, něco kontroverzné. Jo. Aj na Slovensku. Ale jenom ten můj point je, že v Plzni ho milujou, tam ti neřekne nikdo, že na Limberského nic špatného, okay. Tam prostě on je jako za boha, že jo. Ale Krmenčík není nikde, toho budou nesnášet všude. A to je podle mě velký rozdíl. Jako. On si nezíská slavistický fanoušky tím, že bude řvát smrt Plzni. Si získá možná pár extrémistů nějakých a ty těm to vydrží prostě jak dlouho, měsíc, dva, půl roku. No jasné. A pokud nebude hrát dobře na hřišti, tak i oni na něj zase budou nadávat. Že jo? Že to jako... Takže tak já jako úplně nesouhlasím s tím, že zlá reklama je taky reklama ve fotbalové kariéře. Ve fotbalové kariéře asi ne, ale... No a tak ve fotbalové kariéře, tak o to ti jde, jsi fotbalista, že jo? A podle mě to, co vyděláš ve fotbale, prostě i v české lize jsou ty platy prostě astronomický a nemáš žádnou šanci si tohle vydělat ve studiu. To ve studiu jako... Jasné, ale tak já myslím tak všeobecně, že prostě... Minimálne sa tom Krmenčíkovi bude teraz písať a kto to teraz nepoznali, poviem to ľudia na Slovensku, tak už ho poznajú. Jo, ale ako, dejme tomu, kdyby chtiel byť v úvozovkách influencer, tak dá mu nejaká firma ako reklamu, když má takovýhle meno, tak ako jo, dávaj sa reklamy i proste influencerom, ktorí sú úplne ako retardi a dělají furt hovna, ale to, hele, ja takhle, za mňa zlá reklama je reklama v momente, kdyby třeba ty vole vydával knížku. Nebo něco takového. No ale například on určitě bude vydávat. Já vím, ale on jí bude vydávat za 5 let a to už na to zapomenou lidi. Nebo furt si budou myslet, že je čurák, ale už to nebude tak, že ty vole, on vydal tu knížku. Víš, že podle mě, OK, ta zlá reklama je možná, ale v ten moment, když vydáváš něco, že vydáváš knížku, vydáváš album nebo něco takového. Za mě prostě ta nálepka Krmenčíka a ty kontroverzní postavy tu už strašně dlho. Pretože vravím, ja už som to vnímal skôr, že on je niečím akože kontroverzný, niečo, ja neviem prečo, hej, ale už nejako to presne nejakými kanálmi to ku mne došlo. Hej, a týmto sa to len nejako utvrdilo, zosilnilo a opäť to bude pretrvávať nejaké dlhé roky. Jo, je to možný, no.
Decid. Máme všechno? Jo. Tak jo. Tak díky všem, kdo to doposlouchali až sem. Dejte mi dejte nám vaše názory vědět do komentářů. A tým Krmenčík, alebo tým Limberský. Ty vole, tak tým Limba, tak to je jasný. Jako, taky. Jako all the way, tam není absolutně o čem. Asi, ty vole, Ježiši Kriste. A no, a tak, takže vidíme se zase brzo. Pa. Čaute.